Pokud to nebyl braník, tak to nebylo pivo. On ten Kelly je takovej korejský braník. Trochu, jako bych řekl, oni to tam chlastají jako na každém rohu. Je to tak a pohodička. No nádhera. Tak jo. Tak a já ti asi budu předávat i svoje sluchátka, protože to musí být hrozně trapný, jak tady sedíš a nemůžeš nic říct. To vypadá, že tě tady máme jenom na vozdobu. Jako kdyby seš nejhezčí, takže seš uprostřed a seš na vozdobu. Tak to prostě jako je. TL pojedou domů Hondou. Mají na to sponsoring. Perfektní, samozřejmě. A už brečel, že mu nevoláš. Aleš, počkej, jak já mu zavolám klidně. To není problém. A jo, takhle, takže on je normálně v tom callu, ale my ho neumíme sem přidat. Tak jak přijde Míša, jak to fixnem? Asi není problém. Monitory nejsou jenom letka. Letku jsem rozbil a potřebujeme oddálit kameru, jestli to jde, ještě s tím objektivem tam něco udělat. No, tak to nevadí, tak to zvládnem tady nějak ve třech, to není zas tak příšerný. A asi pak třetí sluchátka letka fixnutá, no to je paráda. Děkuju, svatý Delané, díky moc za resep. Tak pojďme asi rovnou teda mrknout na ten draftík, než to celý prokaučujem. Já jsem nesledoval ani jeden zápas NALCS, přiznávám, takže nemám nejmenší tušení, s čím TL jako chtějí sem přijet. A Top eSport jsme viděli už v tom play-inu a asi se zhodneme teda na tom, že ze všech těch asijských týmů jediní vypadají jako hratelní trochu. Klidně zatím povídej, jo, my si to přehodíme. Jakože já bych spíš řekl, že hratelní pro NA asi ne. Spíš pro EU. A řekl bych, že nejnebezpečnější článek určitě Top eSports, jejich botlinka, kde prostě Marksman hraje naprosto výborně a je potřeba na něj, tady to je vidět, 3 bany instantně a stejně dostane Lušna, na kterým vypadal úplně super. Takže jsem zvědavý, jestli jim tahle Kalista vyjde, když Fnatic to teda moc nevyšlo. Mm-hmm. Jo, na G-Club byl úplně insane. A neulídáš úplně všechno, no. Je vtipně, že říkáme, že je to jako nejhratelnější východní tým, tak to je jako říct, jo, to je jenom sedmihlavý drak, ne devítihlavý, že jo, to je v tomhle případě, takže. No. TL, Tristana na mid lane, tady Mauka je ještě pořád jako nějakým způsobem zaflexovaný, ale myslím si, že půjde do jungle. A Top eSports odpovídá tím, že prostě chtějí hrát Huey na midu. Cream asi, jakožto zatím největší weakness se ukazoval, co se týče vlastně toho turné, tak ho dávají na v podstatě Wave Clear Champa, který je v late úplný monstrum a myslím si, že rozhodně dobrá strategie, co zatím jako tady takhle Top eSports volí. Já se třeba trochu divím, že TL dropli toho supporta, jako myslím, že si říkají, že tam mají toho tolik pro Core JJ, než že by chtěli prostě třeba tomu nautiáka, který by ti garantoval, že to aspoň jako decent, že tu Kalisto prostě můžeš nějak setupnout. Tak, že jo, možná třeba budou flexy toho Malka, i Core JJ je specifický v tom, že Pardon, jestli nevšejte, já tady zvučím sluchátka. Pokračujte, já schválně šeptám kvůli vám. Core JJ je type, který dokáže zahrát na botu skoro cokoliv. Všiml jsem si, že si třeba v solo queue připravoval Galio support hodně často. To je jedna z možností, kterou třeba taky můžou hrát s Kalistou, nebo tam můžou vzít toho Maokai a piknout něco jiného do jungle. Třeba taková Vi tady vypadá docela hezky, kvůli tomu, že je to další CC lock na toho Lušna. Ale uvidíme, s čím jako teďka přijdou, no. Ten Huey se nám vrací docela často, ale je zajímavý, že není to úplně odpověď, kterou bychom čekali, jak jsme viděli z začátku splitu, častokrát do Talia, častokrát do Azira a tak dále. Do těchto čempů nepřichází. Přichází specificky zatím po většinu času, když je tam Tristana. Jako odpověď na Tristanu, která když skáče dopředu, tak on ji odplácne tím fírem a tím pádem je to jeden z mála control mageů, který se efektivně dokáže bránit proti tomu raket čempu, což upřímně
Oriana dělá velmi těžko, že jo, s tím low armorem z začátku spolíhá spíš na to, že tě vypoukuje, ale když jí skočíš na hlavu, tak to taková sláva není. To stejný vlastně v ostatní control mageové, který si mají problém. Talia vypadá, že je nejvíc safe do těchto těch piků a že je to jako taková nejlepší volba a častokrát i proto je v banu. A pak Huey teda specificky do Tristany se objevuje častěji a častěji. No. Mně se líbí teda, jak TL banoval Jackie Lava, tak naopak TS zabanovali APO je rovnou tři piky. A teda mě překvapuje, že jo? Protože sice je to silná botlinka s Kalistou, že jo, ale Renata zase tak moc velký do Lušna na mě nemá, ne? Protože Lušna jen tak nechytáš, je většinou lepší do těch milí supportů, že jo? Přesně tak, tady prostě TL si věří, že na tom botu prostě najdou nějaký ten engage skrz tu Renatu. Jinak pokud ta linka leceji půjde, takže oni nenajdou ten engage, dostanou outpoke a nebude to úplně dobrý pro ně, ale jinak jako by Renata, jak říkáš, nemá moc value. Je tam, jak jsme predikovali předtím. Zatím to byl jenom FlyQuest, který přijeli s Urgotem, ale proslýchalo se, že Urgot je hrozně silný top lane champion, který ho skrimuje víc a víc týmu. A přestože to je něco, s čím asi přijel Západ, tak Východ už to pomalu přebírá. A ten Urgot v moment, kdy ty fighty mají jenom náznak toho, že by měli nějakou front-to-back dynamiku, tak okamžitě přichází Urgot, protože ten execute na ty championy jako Xante, který má v podstatě vyblokovaný all-out a všechno tady tohleto, je neuvěřitelně silný a furt hrozíš tím flashem dopředu. Je to perfektní follow-up na Sejuani ult, že jo, Ash Arrows a tady tyhle ty věci. Jakmile něco chytí, že to tak neurgot, tak děj se vůle boží. Tak já bych úplně neřekl, že jsme s tím jako přijeli my s tím Urgotem, nebo Amerika, protože vím, že v LPL to přímo 369 hrál v playoffs, tuším. A potom to možná dokonce oni okopírovali jakoby od něj, jo. Že... Sakra, takže krademe my nebo oni. Ale jako nejsem si tím úplně stejný, ale vím, že určitě, že to hrálo v playoff z toho Urgota už. Tady to s Urgotem přijeli, jak i s Urgotem odjeli. Lucy.cz. Děkujeme za skvělý komentář, vzpomínáme. FlyQuest navždy v našich srdcích. Jo tak, no. Tak TL budou doufat, že prostě vydřídl než FlyQuest, no. A tak budou mít dvě POPetky aspoň, takže to se počítá. Volume up. A já nevím. Čau. Ježiši Kriste, nazdar. Kdo pak se nám to dovolal do našeho studia? Klasický XLCS Giga Monster Ultra Superstar hráč AD Carry, nejlepší Kalista Draven on this planet, Freeze. Ano, ale taky hraješ Streamers Clash, což je turnaj, ve kterém hraju i já, tudíž jsme vlastně na stejné úrovni. Ale hraješ perfektně, stejně jako já, nebo Sterak, Dary a tak, že jo? Hrajeme všichni stejnou ligu, jsme si všichni rovni, Aldo. Dobrý ráno. Ano. Dobrý. A takový překlad. Deniku, ahoj, já jsem Deniku. Aleš, je mi 30 a hledám holku. Ok, dobře. A mám pocit, že jsem mu otevřela kudla v kapse teďka. Jo, mám jí otevřenou teďka. Nevidí to ještě, ale už tady je. Tak co, Aldo, jak se ti líbí draftík? Mně se líbí test draft, co vám kluci? My jsme se zhodli na tom, strašně... že máš problém, když máš jenom tři bany na Marksmany. No, očividně jo. Já jsem strašně zvědavý na Lucian, na Mido, Kalista, Renata. Škoda, že nepikli něco jako Ashe na bot lane, než jako 1, 2, 3, aby to mělo lehčí. Že si nemyslím, že Renata tady je dobré. V midgameu Lucian na mi bude problém. A potom top lane se mi taky líbí Urgot. A Sejuani do Maokai Xante, to nemůžou fightit top lane 2v2. Vidíme co a jak, no. True, asi je to, měli, co nemůžeš, no. Vy jste měli jaký názor na draftík? Já souhlasím s tebou, tady prostě jediný engage, který TL mají, je Maokai ult a máš tam Sejuani s Urgotem, který to můžou vždycky tanknout a ještě to buffernout skrz své spely. A potom ta, jako ta Renata toho moc neudělá, si myslím, tady do téhle linky. Oni ještě forcenuli lane swap, což si myslím, že je good. A později jako to P-Sports komp je podle mě dost lepší. Jo, takhle se prostě vyhýbáš těm, ano, třeba 10 minutám na celém, kdy ta Kalista Renata by tě chtěli prostě mlátit na té lince a hraješ to, nejméně riskuješ, no, takže to se mi taky líbí, že šli do toho swapu a že jako respektují, no, že když, jako by to měl být jako OK matchup, že prostě ta Renata, dá se to uhrát, že jo, spíš asi na to musí flashovat, než že by jako našla normálně jako handshake. Tak stejně to hrajou jako úplně ultra safe takhle. Oni jakoby Kalista, Renata, Early vyhrávají hard
Vyhrávají, no, tak do 4 do 5 určitě, proto jsem chtěl vidět ten matchup, myslel jsem si, že to jako bude hard, ale Lucian Nami v midgameu strašně začne jako vyhrávat, no. Pokud Lucian Nami bude even na dvou itemech, tak začne hrozně farmit ten Lucian jako tu Kalistu. Ne, hlavně úplně, teď mám pocit, že jsem hrozně nahlas teda, ale nechám to na Míšovi, on tam dělá zvukaře. Mně hlavně úplně nedává smysl ta Renata jako overall pick, mně se tady moc nelíbí. Vlastně jediný champion, do kterého mi připadá efektivní, tak je ten Urgot, protože ten Urgot nemá moc jak se vyhýbat hostile takeover v moment, kdy začne ten fight. A pokud je pravda, že oni chtějí followovat tu Sejuani ult a rozjet prostě front to back fight, tohle je by the way sebevražda teda, pane Tlapko. Tlapková kontrola musí odskakovat zpátky. Nicméně, vlastně ten Urgot jediný, který potom rotuje tu pasivku do těch svých spoluhráčů, v té frontlince nemá jak dodžnout hostile takeover, jak to blokuje ten engage eventuálně, který jako můžou top eSports nastavit. Ale jinak vlastně nevím, co ta Renata tam má dělat. Jako Huey nikdy nezastavíš, protože ten tě střílí z báze, že jo? Sejuani to taky nějak moc nevytáčí, že hraje do Renaty, to je to docela jedno. Lucian Nami tě taky nějak moc nevadí, to je extrémně mobilní dvojice, kterou jako velmi těžko budeš chytat nebo zabíjet. Takže jestli není to pick specificky na tu laning phase a nemáš z toho jako hrozně moc těžit, tak nevím, proč přišla Renata ze všech čempů, co ještě byly open. A pak je hrozná smůla, že jdeš do lane swapu a tu lane phase nemáš, že jo? Jakoby. No jakože jo, to prostě... Renata tam je tady přidoupají usles, pokud nehraješ linku, protože ani na toho Urgota vlastně nepůjde, kvůli tomu, že ty trefíš se Jult, Urgot tam hodí z dálky ulty a pak už máš follow od Lušná, Hvej, slash na my a on ani nemusí jít in ten Urgot nikdy. Yes. Prostě zabije první target a jakmile, že ho přitahuje tím účkem, tak pak může flashnout in a dá fear všem. A ještě druhá věc je, že Jacky, že ho hraje klan, což si myslím, že to je velice správně a v tu chvíli, jak chceš třeba pak, že to je jediná odpověď na ten long range od Hveje a na to, jak prostě ten Lucian bude brát to mid lane pravo a poukovat tě skrz Kaling, tak byl mu flashnout na hlavu s Maokem nebo s tou Renato, a když tam cleanse, tak ti to reálně nejspíš jako nikdy nevíde, pokud to Jacky bude hrát dobře a s tím, jak hraje Jacky, tak jako hodně štěstí, že chytat už na co má cleanse, když vlastně máš jako flash Maoka i W, ale na to má vždycky odpověď s tím cleansem. Můžete mi někdo vysvětlit, proč nemají mezeru mezi tím team tagem a mezi svým nickem? Zvláště hráči, který mají krátký nicky. Nevím, vím, že to tak je v Číně z nějakého důvodu, vždycky. Aha. Že vždycky, když se hraje v Číně, tak to tak vždycky je, ale nevím proč. Počkej, my tam mezeru máme? Jo? Aha. Normálně tam máš... To je dobrý. Jsem nevěděl třeba. EIQ mezera deník. A, dobře, dobře. Jo, tam máš. Tam je vždycky mezera, protože jinak se to může plíst, že jo? To je přesně ono, teď midlaner se kvůli tomu mrve tlapa. A já mu budu říkat Tlapka už do konce zápasu, jako toho se nedá zbavit prostě. Má aspoň nový nickname, že už máme jako Jepu, že jo, v LCS. To jsem zvědavý, jestli dostaneme nějakou kameru na All Chat, jako. Jestli APA bude něco jepovat. Já myslím, že All Chat Riot spíš banuje, než že by ho ukazoval na streamu. Jo. To je škoda, protože v LCSku s tím pracovali hrozně moc v rámci té produkce. Fakt? Vždycky tam plácli, co tam prostě APA píše. A mě to teda hodně bavilo, no, protože on se na tom udělal plný ten trademark a každý se pak o něm bavil, no. Takže... Oni z toho udělali meme, protože on byl nějak 5-5 předtím, než začal odčetovat a pak byl nějak 18-5 potom, co začal odčetovat. Okej. Level 5, ale tady je... A Jacky má pořád všechno. Neudělaj nic, no. A ještě to otočí. Mně se líbí, jak mu nedával ten match prostě skoro s tou Kalistou. To bylo jako... To neumátí prostě. Jako byl to roztomilej pokus, to každopádně. Ale možná, kdyby čekali trochu díl na toho Maokai, tak to mohli zkusit potom aspoň získat z něj ten cleanse nebo flash, aspoň z jednoho z nich, takhle nemají vůbec nic. Ale podle mě sami netušili, že prostě nebudou dávat damage. Impact se také moc nebaví, bez teleportu. Hlavně Maokai se ukázal na botu, takže... A navíc ta botlinka ještě musel pomoct pushnout, kvůli tomu ztratili tolik životů, takže Sejuani má free time, může tady je brát. Ty červy, nebo co to je. Vlastně, když se mě prohráš 2v3, teda 3v2 prohráš, ztrácíš objektiv a jsi smutný jenom teď. Zajímavá otázka je, jestli bude magic damage, který má Maokai, stačit týhle hře, tak aby prostě soupeř nemohl na tu frontline slaknout jenom milion armoru. To se mi taky asi úplně nelíbí, že to jako heavy AD. Ne, je to fakt heavy AD. Jo, je jako to mě to přišlo v pohodě, když tam bývala jako ta Demonic Embrace Maokai, protože to měl třeba nejvíc damage celý hry. Yes, first strike. Ale když tam jako není, tak je to takový, Ojoj. Tam flash, ale to je 3v2, to by asi neměl fightit. 369 bere roha. A on neuteče, chlapík. Jdou si pro něj. Kde se tady vzala Renata?
Kde se tady vzala botlane v 7. minutě? Na botu, že oni dostali reset od junglera a smapli spolu. Ale, jako, ale přímo, že mají blbou vlnu na botu, že? Protože mají sloupu už do TS. Ale prostě je to takový... Tak prostě jako že ztratí na botu, ale překvapí TS, protože TS se tady určitě musel myslet, že nikdo prostě bude fixnout ten bot, že jo? No, vzhledem k tomu, že oni drží dál botlinku na topside, tak prostě obětuješ prachy pro Xanteho, který ale dostal kill. Takže za mě je vždycky dobrý. A navíc, jestli tady někoho chceš obětovat, tak to je právě Xante. Že killa už má ale šestku. Tohle nevypadá moc dobře. Já tam nejsou Salander spelej. To jsou te double killů. Jo, to jsem zrovna chtěl říct, že teďka jako budeš hrát Kalista, Renata do Lucina na mid, co mají všechny Summoner spelly up. A stačí vám ten cleanse. Takže no teď to unplayable, no, to TL moc nepřečetli. Že dostanou vybíjačku. Oni ještě tempo tízovali a snažili se tam jako dát olinek a potom jak vylezli z toho bushu, tak okamžitě řekli, jako, co tady děláte, hoší. Já jsem level 6, vy jste level 5, šli level 4. My máme jako XP adventure na botu jak blázni, protože jsou oba level 6. A? Už tam je tam, je tam tlapa. Je tam tlapa v allchatu. Free bans, shut up. Lol. I see how you team fight. I'm back yesterday dead. No ale v tenhle ten moment ani ten allchat asi morálku TL nespraví. Mě tam překvapilo, kdo tam napsal shut up, to byl 369? Tian. To byl Tian, myslel. Na Tian. No vidíš, a pak, že se čínští hráči neumí naučit čínsky, no? Teda amerikánsky, jsem chtěl říct samozřejmě, amerikánsky. Ty já neje Číňan, že jo? Není Korec. Je Číňan. Jo. Hele, já se divím, že teda, proč je teda jako trepovali, když, a i kdyby ten Lucian face checkl, tak stejně vymlátí, že jo? A i kdyby Lenata trefila handshake a všechno strefil, tak seš mrtvý. A nehitl level 6 až ty baby? On to cleanse ne všechno. Hitnul na vlně šestku. Takže podle mě si spočítali špatně XP a nepočítali s tím, že je Lucian vysype tím Kalinem. Jako bez Kalinu by to bylo víc close, ale stejně si myslím, že by prohráli, ne? Nebo? No, ten trade jako... by prohráli určitě, ne, umřel by, no. Jako, no. Ten Kalik tam dal 1200 damage na tom level 6, on dohytl úplně všechno. No, takže, no. Takže to je celkem crazy, no. Si myslím, že tady si prostě toho TL nevšimli, protože tím, že Maokai outpushoval ten botlane s něma, takže jo. Vzal XP a potom Jacky Love si bral XP solo na botu, pak došel na top 1 vlna a bum, má to, že jo, a tam ve 4 zabíjeli toho. To je fakt, toho hodně pošarovalo, že? Nešťastné, ale co chceš dělat? Zajímavější je, podle mě, že v 1v1 tlapa začíná ztrácet poměrně dost, jenom jako v matchupu, který by měl být víc než OK pro Tristanu na těch prvních levelech, Tristana dokonce vyhrává, že jo? Potom se to začíná jako postupně srovnávat. No do osmičky to je takové, no. Do osmičky je, že to Tristana vyhrává Prayo a pak Hevej začne mít perma Prayo a perma vyhrávat trady a všechno. Yes, ono se říká všeobecně, že Tristana do všeho, do devítky vlastně vyhrává jako že bez ohledu na matchupu skoro. To prostě AD na midlane, ty early levely jsou silný, že jo? Ale tady se to úplně moc nepromítlo a Rush na Merkurky je doplněn, což se dá asi pochopit vzhledem k tomu matchupu, i když častokrát jsme viděli, že raději Tristana jde pro early Hexdrinker, aby nepřišla o damage, nebo o tolik damage, i výměnou za to, že má ten delší fear, ale nechce třeba finishovat ty boty takhle brzo. S tím Kalem, to je full vegan Tristana v tenhle ten moment. Hlavně ty also... Tak klasický enabled, víš, ty postavíš full scaling. Kal ideálně prostě něco scalujícího. Ajaj, bublina. A oni nemůžou dál, podle mě. Bude ale hrozně velký problém. Dobrá, bál jsem se tomu Lucianovi a ten vede teďka o 1000 goldů po, to je lane phase na lane phase, takže no. To je přesně to, co se jako nechtěl vidět, když seš tým Liquid. A to byl ten lane swap, by the way. Jo. A stejně našel ty killer. No, nejhorší je, že když takhle, když ty forceš lane swap, tak ty vlastně, je ta botlinka, co zůstane na botu, tak je většinou tak o 400 goldů ahead, jo. Protože mají víc plátů, než ten enemy team. Většinou jsou tak jako ahead trošičku, ale i tak prostě ten Jacky je XP advantage, level ahead, že jo, a plus goldy ahead, takže teďka začne ten mid game, kdy on prostě bude farmit first strike na cooldown a uteče tý Kalistě hrozně moc, protože najednou jeho first strike mu dá 1000 goldů, jo, za chvilku. 1000 goldů na jedno Ečko dopředu, nebo co? Ne, jakože třeba v 23. 24. minutě on bude mít first strike, bude mít tak 800-900 goldů, což jako jsou 3 killy, že jo? Extra goldy pro toho Lucina. Oni nejvší pro ty, ale že to nemáš jako moc comeback mechanismu. To je trochu moc, ne? 1000 goldů z first strike. Já jsem se díval na Valk.
Když máš 23. minuta, když máš rapid fire second stavíš a perma prokuješ first try, tak máš 800 goldu v 23. minutě, když jsi good. Jsem se díval na LPL Proview na LK, jak to hrál s onem a měli jako kdyby 800 goldu, no. Ale to jako dashuješ furt in a bereš furt. A tak jako to měl tak 10-0, ne, ten Lucian, ale. Ne, 3-0 byl taky, takhle okay. Podobný feedlej. Jo, já si jako myslím, že v midgame, nebo tak já jsem na first strike z Rambla, tam taky můžu vytovat prostě když kolem jako ty necelý tisícovky. Když ultíš na cooldown, tak ti to většinou dá teďka jako z 50-60 goldů, ten cooling. A když dešuješ dvojitým Včkem, tak 20 okay. Goldů. Block s cleansem, pěkný, tyjo. Jak prostě Marksman podříš si ho support, není to krásný, tohle vidět. Tak není to úplně evropská strategie. Tohle by se nestalo, že Aldo, za tvý doby. Ne, počkej, musíme brzdit, nebo nám Aldo začne vykládat o penetračních runách na Dravena. No to si píš, vole. Ale tak teď reálně mají ty aspoň malý okýnko, když se jim podařilo spálit Lucianovi cleanse a neforsli potom fight, protože Lucian by vysekal a teďka dokud tam tenhle nebude, až tam, a je tam flash třeba gold. W má OK, tak teď jako můžeš zabít Lucian. Teď je za mě jako, jako no. Malá šance teďka mighty, jo. Na ale čím ho chytneš? 210 teřin, nebo co to je? Splash W má OK. Jdeš na in, vyletíš z fogu. Jako možná jo, je pravda, že když jebneš tu Renátu po něm ještě, tak by to jako mohlo jako být. Jako se ti pak flashne, ale jako je to nejlepší šance, to teď máš za mě. No on to flashne s tebou, že jo, a ty musíš flashovat za ním Kalista ult prostě a skákat mu hned teďka na hlavu. Je dobrý, že ty sforsil ten cleanse, aniž bys sforsil ten fight. Protože většinou, kdyby sforsil ten fight a ten Lucian cleanse a pak se mlátil, tak na fight prohráš, jo. A ty jsi prostě nekomitl do toho fightu, jenom spal ten summoner spell a teď to podle mě můžeš zkusit udělat znovu a doufat, doufačka prostě. Mm-hmm. Byla to taková jako nepatrná předehra, pravda? Bez rizika, takzvaně, bez rizika. To plane to rušení recallu, jak je fantastický od toho. Pamatujete si ten LEC moment, kdy Volibear recalloval a měl tam stejnou animaci, jako má Huey v tom skru dvojitý Včko, tak si toho nevšiml a prostě recalloval na spellu a zhebl. Tam jdu. To bylo boží. Prostě hráči, ani profesionální hráči v LEC pořád neví, co ten champion vlastně dělá. A pletou si to s recallem, ty spely. Jo, Douglas to byl, no. Ještě tam není ten rapid fire, okay. Jako čekal jsem, že ho bude mít. Když hráli měl proti Fnatic, tak ho měl taky nějak na 14. minutě dva itemy. Hra je jako fakt dobře, děkuji, no. Většinou to on většinou hraje dobře a pak to na intí, ale ale by mohlo být, ale on je tam úplně sám. Teprve kolapsují ostatní, ale 369 je minus, asi má flash, to nemá cenu. Yes, a to je docela hezký, protože to je úplně první objektiv, který TL budou mít v týlaře. Aspoň srovnají na ty věže, ale jinak 2-0 na draky a 6-0 na Void Grabs. Když k tomu připočítáš Filio Lucian prohrávající midlane, tak máš dobrý základ pro to, aby si stihl let ještě odpoledne. Jo. No jo, už ta Amerika ale není jako co bývala, Aldo. Měl bys to tam mít opravit. Nefak mi ten first strike moc, no jo no. Soukromý tryskáč mi dejte, dejte mi milionový kontrakt a jdu to tam vykoučovat jak nic. Easy. No, to, a jdu na pláži na Venice a pohra. A když už jsi všechno měl, to ne, předtím, tak no, však to jsou moje podmínky, abych tam měl znova. Je takhle. Jestli z helikopterou si vystačím možná trošku. Tak jo, tak nepočuji to milion dáme dohromady, sice ve forintech, ale dáme to. Běloruský rubly, anyone? Tady u Kauflandu byla směnárna, tak tam se stavíme za typkem. Něco počinčném. Ale vůbec nefarmí first strike, jo, ten Jackie. On teďka třeba reálně 3 minuty nefarmil first strike. Ten Maokai mu tam trošku háže vidle s tím saplingama, protože mu to furt prokuje ten first strike. Ale měl by jako ultit takhle, jak ultí. No, ulti, ale zase nemá cleanse a zase nekametl fight, tady je on, a to by mohlo být. To je odkryt! Nice! Majo! Yep. OK, a budou to fighti dál, nebo nebudou? Hodně to přecítil. Podle mě nemůžou. Vůbec nevěděl, že tam jsou. Jako oni mají furt cooldown, nemáš pořád Urgot ultimate. Teď to musí hrát slow. Jediný jejich damage je Huey. Není tam moc životu, no. Jako tlapa to tankuje jak na benzínce, on nedává damage absolutně žádnej. O, ten Huey! Ten odkryt, ježiši Kriste, tohle je problém. No jo. GG's. Tohle bylo tak zbytečný, podle mě to měli pouštět. Já vím, že to soul point, ale panebo, že ty vlastně sebral ten shutdown z toho Lucian, to je všechno, co si mohl chtít v tomhle fightu, podle mě. A jít fight do Urgot ultimate, potom takhle splitnutě, když nemáš žádný item na té trestaně, mi připadá Delulu jak svině.
No, dobře, máš Kraken, no, jako, ale... Přesně tak, ten Vay, to je neskutečně broken champ, zvlášť když prostě volkuješ do ní, nemáš žádný flank, nic, tak ten champ má neskutečný damage. Hmm. Dobře, tam se holdí to zónu, pouk přes půl mapy. Takže úplně do fogu, že jo? Tam prostě Kordy J zazbí. Že tam ten Kordy je, no. Paráda. To jako na... Ale bylo to hezký. Cleansnul to pomalu, ten Renata spell. Ono se to dá cleansnout tak, že tě nemůže pulnout. Ale přecítil, to je ten klasický J-Keela. A tady bude heavy zone, no. Dobře, je tam jednou šel zpátky jako k té medové vlně. Tohle třeba bylo jako podle mě nejzbytečnější fight jako na planetě. Ale tam ty hápka nebyly prostě. A to hlavně nechceš hrát do toho Huey přece takhle. 5k damage. 5k damage na jednom itemu, ty vole, v tom fightu jako. Dobře vysypal. Ještě tam je ten Imperial Mandate na Tinami, takže to umocňuje každý spell. To je super. Nami je broken. Hraješ Nami? Nami je OP. A Nami se nehraje s ničím jiným než s Lucianem, ne? No jako bohužel ne, no, ale je to OP prostě, když máš ještě midaře, který může dávat spely, třeba takové Huey a LeBlanc. Tady se by mohla být dead. Já mám docela hezký odchyt. A hlavně si je... Dobrá vlna. Krém je v tom choke pointu, že jo? Jackie Love to tam skočil. Oh, odpálil pryč! A teď dostane na... Oh, ten flash do zdi, come on! Tak tohle bylo trochu navíc, ne? Ale on skočil do pitu, odpálil jednoho hráče přes ten pit a pak skočil dál, flashnul do zdi a nechal se odtáhnout třetí skáčem. Jak podle toho, jak hrajou, tak to bude 3-0, no. Uvidíme, no. Uvidíme. Kill start byl co nice, protože this fight už tam nebyl Lucian, ale pak vyházel všechno do sedžu a přišel Lucian, který tě vykropil. Lucian tam ze zadu přišel, no, a byl tam 1v3 flanknutej pozici a oni nevěděli, co s tím dělat. No. Kolik je Impactovi let? Impactovi je tak vole 45? Je starý jak já. No říkám 45, on je tak... jo, on je z té staré jak já. No. Au. A když jsme u toho, chlapci, Faker má dneska narozeniny. Jo, když jsme u toho, tak jako ten Impact má ten barák na Venice, jo? Když tak. Fakt? Himmler God. Za 3,5 milionu dolarů barák u Venice. Faker dneska slaví 28 let. Hustý. To je šílený. Já ho mám furt zafixovaný jako mlaďocha. Faker. Však je? What do you mean? To je ideální věk, podle mě. To je věk, kdy je každý muž na vrcholku síly. No, je tak v půlce své kariéry, bych řekl. Přesně, souhlasím. Jako jsou to nejlepší léta, to je ideální věk na to vyhrát Streamers Clash třeba, jako podle mě. To je přesně ten věk, ve kterém prostě jako shiníš, víš, jako že máš už zkušenosti, nějakou tu moudrost, zároveň seš furt mladá puška. Třeba 29 už ne, Aldo, to tam si myslím, že už jako moc to už... To už je přišla, moc, jo. Přišla kontrola no. Na tlapkou kontrolu. Ale pořád je docela hustý, že s ním jedním shutdownem, jak Jackie chyboval na midlane, tak se ti podařilo stáhnout mezi Marksmanem a prostě na 3 killče. Mu kolik bude kulí? 116 goldů teďka, jo, s těma dvoma itemama dostal z toho, že zaultil enemy. To je crazy. Z strike. To je prostě crazy, kámo, to je úplně hrozně broken runa. Ty jako, ono to nedělá do dvou itemů nic, ale jak máš dva itemy, tak prostě každou ulti to dá 100 goldů a potom máš třetí item mnohem dřív než enemy AD. Jako jo. Ona se Lucian Nami hrávala kvůli tomu, aby stompoval bot lane, ale myslím si, že v tenhle moment už je to všem úplně jedno, jestli vyhráváš bot nebo ne, teď ten midgame je nechutný. Jako. Teď už se to hraje hlavně kvůli midgameu, no. No, ty jako legit prohráváš bot lane 2v2. Ty první levely jsou většinou jako nepříjemný. Nebo... Oni jsou jako slabí na lince, ty jediný, co můžeš dělat, takže prostě pokuješ přes Lucian W, nějaký kvěčka třeba přes miniony, ale máš low range a skoro každý AD carry, který má letal tempo nebo Hell of Blades, tak ti prostě může dát all-in, takže ty si začátku dostáváš zone většinou. Je to tak. Je to kvůli tomu, jak změňuje tu synergii s tím Electrocutem, což ho hrát na Nami, protože... Jo. Původně to bylo tak, že ty jsi vlastně začal klidně edgekem za Lucian a dashnul dopředu, že jo? A dával jsi prostě trade za full HP. To ani nebyl trade, to byl all-in. Přesně tak, tak původně ty jsi vlastně mohl rozhodovat, jestli jedeš first strike nebo PTA, když proti tebe byla silná linka, tak si vzal prostě PTA. A tím, že jsi měl ještě ten Elektro, tak mohl zdát all-in na levelu 3 a každý umřel většinou. Nemohl jsi prohrát, no.
Ještě takže to bylo silnější ta pasivka. Jak říká Alda. Ono to dávalo větší damage. Nemohl prohrát, takže. A takže to bylo třeba silnější než armor Peneruny na Draenovi. Ne, to zas ne. Dobře. Okay. A oni to nedoblokovali. Yes. Mm. Kámo, ta 72 goldů z first strikeu. Ta Tristana je tak extrémně useless ještě teď. To potrvá tak strašně dlouho, než ten champ něco začne dělat. A do té doby ten Huey bude mít 5-0. Ta Tristana je tak zbytečná v tomhle zápase. Tak hlavně vlastně na APO šly 3 bany, on nehraje Azera, že? Jestli se nepletu. On se docela vyhýbá Azerovi. Ne, ne. Kolik? 25 jenom? Ha! Já si to zajímám. Já se líbí, jak umíš ten fokus na prachy, prostě maximální, Aldo. No to samozřejmě. To vidím, Aldo tam má prostě co tabulku a vždycky každý first track napíše stapy goldy. Tam má takový ty kuličky na tom špagátku, jak si posouváš, víš? 25! Počítadlo pěkný, počítadlo. Do školky. Predikce 3-0 TL mi moc nevychází, ale to určitě padne, to ještě otočej tohle. A pak další dvě rychlé hry a máš to v kapse. No jako podle mě jsou outscaled. Solička v 23. Jajajaj. To je divý. No jim tady TL spolíhali, že to, že prostě vyhrou early game nějak. Skrz bot lane. A no. Jinak jako hrát proti Hvej Lušin je hrozně těžký. No. Je tam v oboje, no. Je tam CC Control Mage, co má obrovský range, a pak je tam vlastně skoro Lušin kontaktní botlane, která tě ranuje jako dopředu. Range. Cože? No. No, že Lucian se teďka hraje v midgameu, jako že to je prostě, ty máš 2k range na ultimáce, že jo. Takže všechny objektivy a všechny turety, draky, barony, ty to kontestíš tím stylem, že ty dáš prostě culling na jednoho člověka, který dostane 80% HP a pak vemeš objektiv. A nemůžeš nic moc proti tomu dělat. Musíš teďka engageovat, jako kdyby. Hlavně dokud je to poke. Dokud máš jaký summonery, tak je to prostě unplayable. Hlavně není důležitý, no, kolik mu dáš damage, ale kolik z toho dostaneš peněz. Přesně tak. To je pravda, to je pravda. Já na to čekám, na ten first track. Jackie, nenech si to proknout. Vidět, že Alda je rozumný, on spoří s first strikem. No jo, na důchod. No, je to tak. Třeba našetřit si na ten barák na Venice Beach, na té pláži s first strikem, to by vidíte? Trvalo chvilku. Potřebuji 3,5 milionu dolarů, no, takže... To je přesně, Já jsem v tom impactovém baráku byl, takže vím přesně, co chci a cokoliv potřebuju. A to je přesně to, o čem jsem mluvil vlastně, jo? Dneska už všichni, nikdo nemyslí na budoucnost. Všichni prostě všichni chtějí Hail of Blades a okamžitě být silnej, ale ten, kdo má tu trpělivost a počká si a zaspoří si s first strikem, tak ve 30. minutě sklízí. Ňam. Dráž na TL, těm by nepomohl ani first strike. Ti totiž 30. minutu nezvládají. Ti měli hrát raději 5x Hail of Blades. Já si myslím, že oni jsou spokojení jako 26. minuta, kdo by to čekal? To je pravda. Já bych řekl, že je to perfektní. Mně se líbí, jak po něm skáčou po jednom, to je brilantní. Co bys tak mohlo zvrtnout? Jako zabít 1v1 enemy topaře. Počkej, on to možná zvládne, on to flashnul ten damage. Ne. Poštěpě nezničil ani Sterak. No. Těch třeba 20 ušipů, co tam měl. Blbý. Ne, ale jako zabl, jako Jacky mu tam svítí ta jedna smrt. A to bych bral jako velký úspěch. Jakože zvládli jednou v midgame zabít Jackyho, který to trollil. Ano, jednou prostě zvládli sejmout kapitána Jacky Lala. Abyčkej, jak to celý začalo? Takže Tristana se tvářila, že má damage, když zjistila, že ho nemá, začala Tristana utíkat. Tristana zapomněla, že midgame Urgot dělá midgame Urgot věci. Urgot, XD, to je vtipný, jak podávají damage. Ale mezi tím někdo umřel na midlane. Ale to je jenom marksman, takže se to nepočítá. Ten Urgot tankuje věž, všimli jste si? Jo. To je zajímavý. To je Uga Bunga Champ. On je trošku fiddlej. Malinko. Tam je to crazy, na těch důležitě mě. Conor McGregor a who the fuck is that guy? Na tu turetu. Okej. Okay. Zbytek potankuje si, Juanej asi, to nesede taky. Plex zůstává poslední GG's. 27. minuta, tohle finish. Se líbí, že ještě Mako koupil Mikkels, že jo? Jakoby ten, kdyby náhodou Jacky mu ten cleanse nestačil, tak máš ještě druhej, takže... tu chvíli jako Jacky nemůže prostě umřít tu hru. 220 goldů. No! Navrhuji vyměnit Tristana Maokai za něco možná trochu akčnějšího. Pojďme nějaký Zin a hry třeba. Pojďme Zin a hry nebo něco takovýho. Fakt problém.
Víš, že pro APU jsou ty tři bany fakt problém, očividně. Že jako kdyby... Když mu prostě zabanou Aurelion Sol z X a co byl ten třetí ban? Talia. Dobře to přečetlo. Talia, tak neví co hrát, no. To všechno hrál v playoff, tady tyhle zpiky. No a zatímco pro Jacky Lava tři bany očividně nejsou problém. Jo, takhle, on to, jak psal do Allchatu, to three bans, lol, tak jo. Já myslím, že se směje Jackymu, že mu zabanovali tři čempy. Three bans, lol, no. Well, asi tři bany fungujou, no, docela. Jako jo, Amerika se sympatickým výkonem držela se vyrovnaně 7 minut, potom do ještě 20 dýchala. To je hezký. Nevím, no, já si myslím, že TTL musí prostě piknout Arenamid nebo něco takového. A permafightit, no. A permafightit, yes. Protože jinak... Pokud ještě neví, jak zareagovat do swapu, což se vlastně stalo teďka v podstatě, tak si myslím, že tady jako moc nemají biznis. To šlo vidět jako, a i když hráli Laudě, že jo, proti TS, a i Fnatic, tak když hráli, tak hledali ty fighty, měli protokom, kdy můžou jako perma něco forcovat, tak ti TS se nechají párkrát chytit, že jo. Nebo jako víckrát, než by bylo zdrávo. Jo, děkuju moc za resub, děkuju moc za 34 měsíců, hezký poledne. A já říkám, pojďme hrát prostě a hry Zin, něco takového blbůvzdornýho 2v2, kdy skoro vždycky vyhráváš. A můžeš něco dělat, když hraješ Maokai a hraješ Tristanu, tak máš dva čempiony, který prostě 25 minut ve hře nejsou. A víceméně ten Maokai něco mohl udělat jenom v moment, kdy měl flash, že přes ty kořeny jste nic neulovil. Takže flash W gank na midlane třeba byla jediná věc, kterou jsme čekali, že uvidíme, neviděli jsme to stejně ani jednou. A máš slabší 2v2, máš slabší všechno, vole, prostě scaluješ a chceš hrát teamfight jako proti týmu, který je objektivně lepší než ty. To nebude fungovat nikdy, ne? Musíš udělat trochu divočiny na mapě. Tam jako je problém, že oni dostávali i outscale, jo? Tahvej a Lucian s tou nami prostě v lejtu, tak ty abys ukončil hru, tak ty potřebuješ Barona proti Hvej. A jak chceš udělat Barona proti Hvej s Lucianem? To prostě jako nejde. Nebo je to giga těžký, musíš je nějakým způsobem zabít. Takže TL políhali, že nějakým způsobem prostě snowballnou tu hru s early a tím, že dostali ten swap, tak nemohli dělat fakt nic, no. Já myslím si, že core půjde na nějakýho tradiční jako engage supporta teďka. A že budeš prostě doufat, než že bys flipil linku, tak prostě budeš jako důležitý v fightech. Byl v banu Nautilus? Byl v banu, v druhé ban fáze. Proto já jsem si právě myslel, že TL nedropnou tu botlane, nebo ten support pick na jako čtvrtý, pátý a zkusí získat aspoň jako lepší třeba to Nautiáka nebo tu Ashku, co byla v banu, že? To TS, toho se bali jako nejvíc. No jako já jsem si třeba... Myslel, že oni udělají to, že prostě vezmou toho Maokai na bot, budou hrát s Kalistou a budou matchovat jakoby ten lane swap, nebo protože Maokai je super na divování, máš tam ještě Renatu s Kalistou a prostě budou se snažit hrát teda agresivně, protože je jasný, že to Peacepers budou chtít jít pro ten lane swap a vezmeš nějaký additional engage nebo prostě něco, co ti ještě doplní nějak tu hru, ale ne, že prostě pošleš Maokai do jungle a vezmeš Renatu, která tam je podle mě kompletní useless. Ta vibe byla fajn, jak říkal, no. Vine byla jako v banu, přesně nebyla? To, jdeme se mlátit. Vine byla v banu. Vine byla open, Vine byla open. Vine je za mě pick ban na, jako na MSI. Většinu her je, že jo? Jako, jo, většinu her je, no. 90% her byla zabanovaná, nebo byla okamžitě piknutá. A pokud teda nemůžeš hrát na utila, tak obzvláště do hráčů jako Jacky Love, který ví, že častokrát hrajou ty mobilní keríčka a dává strašnou bídu úplně každý botlince zatím, tak proč bys nechtěl naklikávací stůl na takovýho týpka, ty vole? Vy to tam několikrát ránul, dokonce zvládli zabít s tou Renátou, že jo? Ne, je to škoda, za mě málo aktivita, i ten Zin s tou Ahry podle mě můžou být řešení, nemusí to být nutně prostě ta Vi. A hledat Nautila, hledat Zina, hledat Ahry a do toho hrát whatever na top lane, klidně ten Xante jako nebyl zas tak velký problém. A máš jako hru, a máš aspoň hru, ne, že budeš scalovat ty vole s Tristanou do takového týmu. To je to pořadí, že jo, protože možná i do toho, na to máko skončili tak, že prostě APA si kolnul opik a řekl prostě, hele, jako jsem kompetaj na Tristáně a už jakoby tam necítil třeba žádný magic damage pick a v tu chvíli tam aspoň těli na toho máko, aby jako nějaký ten magic damage měli, no, že se do toho takhle jako sami Morča, do rohu zahnali trošku. Kritikoval takhle early, ty first pickneš Kalistu a pak pickneš Tristanu, abys ukázal, že Tristana 1, 2, 3, to je prostě... Z trenérského hlediska ten člověk ti to říká najevo, že ten člověk prostě se bojí jít 4-5, protože nemá picky. Jo? Že se bojí, že mu zabanou ještě Tristanu a nebude vědět, co, jako, co má hrát. Jako, když tam máš třeba to Azira, že jo? No. A tyhle picky nebo tu Ahry, nebo prostě normální jako čampy, co by se mohli víc zapojit do té hry. Hlavně flexibilní čampy, že jo, máš. Jo. Jako. Ahry může hrát skoro do čehokoliv. To stejný vlastně s Azirem, to můžeš hrát skoro do čehokoliv. To je jako
To tě neštve. A no třeba Kalista a hry Vibe by byl výborný 1, 2, 3 od Team Liquidu. To by bylo fakt pěkný. Jo, jo. Tam máš tunu engage, můžeš potom 4, 5 piknout cokoliv. Ale očividně to nehrál, no. Ale já mám pocit, že APA právě hraje a hry. Nebo... Jo, AP hraje v Americe. Jsem to teď chtěl jít googlit a pak jsem si řekl, že se vás raději zeptám. A přitom to nedává smysl, proč vlastně Umtio pak kvůli tomu, když to držte na med, když teda mohli jít o hry. A zároveň to cpe Umtio na Maokai, který o dost lepší v LCS byl prostě na čampek, kde on leze do NM jungle, prostě takový agresivní, proaktivní a to úplně není Maokai, že jo. On tam má nějaký, myslím, Zhenjiao, Lee Sin a tak, že to je prostě jeho. A ta Vi do toho by taky jako spadala skvěle. Karzy možná ani nedojede, ten blbec čte chat, když řídí. Streamuje z auta. Proč má, že hraje League of Legends? No. Třeba u toho hraje League of Legends. Co dělá ten dement? Třeba u toho hraje League of Legends. Streamuje z auta. To je idiot. A zvládneš nám tam přepnout ten monitor, Kubo? Nečti chat za jízdy. Jestli tohle přečteš, tak budeš ve velkém problému. Nutkání kliknout na ten claim. Jak moc skočili ti diváci? Jdem se podívat na toho hňupa. Ještě je vidět, že má dobrý držák na telefon, jak se mu to vždycky pohne. Jo, zatím, ježišmarja, on hlavně u toho vypadá, jak kdyby jel na okruhu teďka, jako. Kámo, já jsem dal omylem dvojku místo čtyřky. Já jsem si říkal, že podrazuje do zatáčky. Ty už jedu. Jo. No jo, kafíčko, pohodička. To je aspoň zábava. Ne jak to MSI, kde hrajou Američani, ty vole. Na to se nedá koukat. Tenhle týpek dává jiný carry. Má lepší cestu domů než FlyQuest, bych řekl. Paráda, tak... Fajbíček. Asi nám tam přepni zpátky MSI. Bylo to zajímavý okýnko do... A kultury, do kultury tady Marksmanů z Moravy, všechno v pořádku, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, děkujeme. Tak, jak může mít v 15 letech řidičák, to je vynikající otázka, na to jsme se o pánové měli zeptat, podle mě, jako. Já si odskočím na to, ale tu chce někdo něco přinést, ještě kafe nebo něco? Tak já tam pošlu jednu kávičku. Kávičku, Peťo? Já jsem dobrý. Děkuji. No. Tak si tady zatím mě tady pohlídejte. Teď mi můžeš vysvětlit, jak to, že koučuješ konkurence. Koučuješ Spajka, nebo jako co? Já jsem se čouknul z toho, jak jsem snapy odešel. Poslouchej ty malej vole, přestaň koučovat konkurenci, běž koučovat Narvika, jestli jsi jen koho chceš koučovat. Ty nevím, tak měl jsi mi napsat, jo. On mi napsal první, tak jsem mu řekl, že jo. No je, jo, no. Ale víš tak. A ty pak vás porazí, no, tak co? Nepotřebuje. No, jste hráli vyrovnaný skrim docela teďka, že? Já vůbec nevím, já jsem se na to nekoukal. Já jsem viděl, nebo, že jo, počkej, a jo, na to jsem se díval, na to jsem se zrovna díval. Jo, na to jsem se díval, já jsem myslel nějaké ještě, že hráli další, nebo tak. Tyjo, no, my dneska skrimujeme Valdu, my to máme trochu divočíši ve skrimech, takže jsem zvědavej. Alež to ranuje v těch skrimech, já jsem se na to díval, to je v pohodě. Tak to přesně vyhovuje nám, protože my tam rozjedeme jenom úplně mošpit na Riftu a je to dobrý. Prostě hned, jak budeš moc. Dneska skrimujeme, Morče. Tak typuj na bot. No. Jasně, já miluji hlavně, když všichni divou ty naše botlinky. A když já si čuju na to pojezdku na TP Advantage, tak tam jenom plácnu nějaký... No přesně tak. Nějaký prostě. 10-minutový teleport. Minutu dopředu si řekni, Varda do Alkovu, přesně, ale špená věž, hned to tam střílej. Ty vogo, tak jo, tak už se těším, Aldo. To je krysa ten den. Ty vole. Jít tam na portí na Gebulu, teda Urgota nehraju, ale možná kvůli tobě začnu hrát tady to Urgota. Nějaký Unga Bunga Champa bych tam mohl dát. Přesně tak, a když ho chceš úplně vynervit, tak pikni Malphite'a. Jo, tak to může piknout i midlaner, no. Ale tak jako full upe Malphite, to bych se možná dal, to hrál Herdia, ne? Ale
teda ultimátku dotrfat už než on. Vůbec nevíte, doufám. Malphite proti mě nemůžete pikovat, já jsem tak na píku, že flashu každou ult úplně vidím, vole, vesmír. Vidím, vole, 5 vteřin dopředu, že na mě flashuješ, typuješ, ultíš, já to všechno flashnu. Nemáš šanci. Raději si zahraj nějakého Ugabunga champa, morče, dropni ego, přestaň hrát toho tvýho Aatroxa, úplně useless champ, pikni tam Urgota, Orna, unplayable, nemůžu nic, nejde to hrát. Počkej. Zaka si pikni, prostě kámo, nejde to hrát, nejde, FF. Jak když jsem se díval na ty skrmy, tak tě trefil Spike C v bronzu Serafinučkem, když jsi měl flash a dash. Vlastně nepamatuju. To Alda zrovna neviděl vesmír na 3 vteřiny, to je v pohodě. A ono je pravda, že proti tomu Herdinovi se možná líp flashuje, když on jako ultí do zdi a tak, no. To jste viděli ty jeho klipy. To vlastně nemusíš ani flashnout. Můžeš flashnout té ultimátky maximálně, že jo? Jo, jo. On to dává na nějakou sick predikci. No. Takže Aldo, ty jedeš jako na výhru, jo, v tom clashi. Jasný. Sice mám takový problém, že tam jeden tým tam má 80 koučů, takže to je velký problém, ale... Počkej, ale tak jako... Sluchátku, když nemají, takže tak, ale jinak jako pohoda. Tak když si to vezmeme jako teoreticky, tak vlastně... Ty jsi vyhrál jako coach LCS, takže vlastně i kdyby tam bylo 10 koučů, tak... Však to říkám, proto mi to nevá. Že i když je tam 10 koučů, když mě outdraftnou, tak jsem noob. Nemůžu dostat outdraft od nějakých, chápeš? A tak tady to nejde ani jako, že draftit ne nějak normálně, protože prostě máš hrozně limited champ pool, ten enemy team má limited champ pool, takže tam jako... Oni překvapivě, jako se, oni říkali, ty hráči v interview, že oni hráli champy jako first time, že prostě reálně prostě napikovali champy a nevadilo jim to hrát first time, což mě teda jako překvapilo, protože nás s tím jako stompli anyway, ale bylo to zajímavý, no. Ale jo, jako ty champion pooly jsou limited, jak jsem měl v tom Steam Clashu. Každý má tak 2 hrdiny, co si zahraje dobře. A pak je to velký špatný. Ale tak většinou stejně ty, co mají jako min champu, tak je moc nebanuješ, ne? Banuješ většinou jako toho nejsilnějšího hráče z toho týmu. Ne, no. Jo, jo. No proti mě už týmy prostě přestali banovat 3 AD carry, protože přišli na to, že když mi dají 3 AD carry bany, tak já stejně dám 1v9. Tak ty jsi jak Jekyll, že jo? Draven, Varus, Lucian, Kalista. Kalista, co chceš banovat? Senna, no to máš 5 champů, co hraje Jekyll, že jo? A jedem. No, nemáš 5 banů. Nemáš. Tak co vybanou Jekyll tentokrát? Aurelion je open. Senna je open hlavně. A Senna. A Draven a pořád ten Lucian, že jo? Varus, Zix, Talia, OK. No, je to se na Insta. Ty jo taky nechtěl hrát Kalista, spousta, Tristana. No co, teďka do ty Senny pikneš? No way. Co? Ale. No way. Ale. Smolder. Jdeme stakovat. Let's go. Staky proti stakám. Nevím, tady vezmou tam Kenče a podle mě jako TL botlane nehraje. Přesně no, protože ta Senna to prostě umlátí, jo, tam jako. Mají šanci proti jednomu Caster Minionovi a proti Nautiákovi. Ta linka je jakože hrozně hard na zahrání a myslím si, že Jekyll prostě s Mekem mají to se na něco hrozně najetý. OK, oni pospawnou toho tam Kenče, jo. Senna, Ornn, Azir, wow. Jako tady jsem čekal, že vezmou tam Kenče. Jo, šupnu se. Perfektní. Vám tady do toho budu chroustat. Hej, na tohle jsem zvědavej, sakra, na toho Smoldra do Senny. Smolder? Tohle se na Ornn botlane, jo? Když tak flex. Jo. To je fakt. Vlastně. A s tím bys nemohl, tak... s tím nemáš tak samotu dojadu, jako s Támem, že jo? Proč hraješ Smoldra teďka, kluci? No, podle mě trolí. Aha. Perfektní. Co stakovat? No jako ale... Aurel, dívej, Double Dragon Combo! Oni se učí od nás! Od našeho týmu! Let's go! To je můj team comp!
To je jako Skyrim draft. Jako je pravda, jo, že TL zatím hraju na úroveň Streamers Clash plus minus, takže... To je Aldův tým. To je dobrý, že aspoň je, až, to... až teďka vypadnou za dvě hry, tak s něma můžete skrimovat. A s tímhle nemůžeš prohrát v Americe s tímhle draftem. Smolder a Aurelion Sol, ty prostě 50-minutová hra stakuješ. Počkej, ale myslím, že se hraje v Číně, Americe. No teď se hraje v Číně, no, bohužel. Ale je pozor, je tam zatím Senna Orn Zin a to vypadá jako late game comp taky, pozor. Jako je pravda, že Aesol vypadá dobře jako champion teďka na turnaji. Vypadá fakt dobře. Aesol. Oni toho Orna dají na botlane, Senna TK bude, teda Senna Orn bude na botlane, protože jako proti Smolder Nautilus nemá žádný kill pressure do Senny, takže klidně dají Orna na botlane a můžou tam píknout něco hodně agresivního na top lane. Permafightit top lane a mid lane a bude to problém. Ale kdyby vzali Senna Orn, kdyby byl Orn top lane, vzali by TK, vzali by Zina a vzali by nějakého control mage, tak jako TL nemá špatný draft do toho. Ale to se nestane. Protože tam je ten flex Orn, no. Není pořád ten tam tady dobrá volba. Jakože je to v pohodě. Jo. Podle mě je to v pohodě, protože s TK máš o trošku víc agresivnější botlane. Když tam bude Vi, tak jo. Ale s TK máš jakoby o trošku víc agresivnější botlane, ale jinak je to i tak s tím Ornem prostě tím, že ty si můžeš nakupovat, že jo, v ty lince, tak prostě jsi pořád silnější a silnější a perma seš ahead tempem a ta Senna outtradne oba dva, protože Ornn potankuje každý hook a když ten naut jde in, tak chcípne. Nebo ztrácí flash. No oni ti to unlockne nějaké ty zajímavé picky do topu, že jo? Futbolž mi tu utilitu toho Ornna. Oooo! Žeby scaling, hard scaling. Tyjo, Rek'Sai. Z toho mám G2 vibes. Ale já se třeba divím, jestli tak ta Rek'Sai jako nevidím třeba důvod nepick. Že tam měli ten havar na tu Vi, ale tu Rek'Sai pikli asi jenom kvůli tomu, že je to flex, aby trochu víc pokryli to plan. On na tomhle patchu už to nemůže být flex, mám pocit, ne? Oni úplně gutnuli tu Rek'Sai na to plan. Jo, nebo? To je pravda. Nebo ta jo. Ta Rek'Sai top už by měla být out. Jo. Tak v tom případě třeba nevím, proč radši nemají Vi, protože mně přijde, že je to vodost jako garantovanější, vodost konzistentnější šampion než Rek'Sai v jungli. Protože mně se třeba nejlíbilo, jak moc hráli třeba G2 tu Rek'Sai v jungli, nevím, já nejsem toho fanda moc. Teda. Jako zase mají outrange, jo, Tess, že tam máš prostě Korkyho, máš tam Senu, máš tam TF s Rapidfirem a reálně TL chcou, aby oni engageovali, TL.com chce, aby oni byli engageováni, aby jako kajtili back, ale Tess nebudou engageovat, oni budou jako kajtit, oni budou právě poukovat. Proč to, bys to, hrál tam nemají Olafa? Vi, tak je to taky divný, no. Mně tam hlavně chvíli ta Vi a prostě kdyby tam byla ta Vi místo toho Rek'Sai, není to tisíckrát lepší třeba. Jako, no co má, v čem má Rek'Sai takovou value, určitě. Jako je taky silný early game jungler, ale prostě ona nemá ten garantovaný setup jako Vi, a Vi má taky silnou early game, já prostě nevidím, jaká je upside Rek'Sai, no, pokud to nemůžeš ani flexit do topu. Zinovi. Okay. Vyhraješ 1v1 proti Zinovi, to je jediný, co v tom vidím. Jo. No. A můžeš gankovat top lane jednodušej, jo, ale jako, to je všechno. A bylo to ještě pikovaný, kdyby tam přišel tam Kench, já vím, že to pikovali do tam Kench. Jo, to taky možnost, no. Že tam máš double lockup, že jo, na... Mali se TK, no. To je pravda zase, jo. Okej, okay. to je fair point. Ale i tak. To beru. Ježišmarja, tak vyútíš tam Kenche za Vi. Není problém. Ne, jako asi proto nechtěli Vi. Protože TK pořád byla option. Za mě teda Smolder není tak dobrý jako Senna teďka. Jako není. Myslím si, že Senna je prostě o dva levely vejš. No, jak Smolder neexistuje jako v tom rozhodně no. Netěže. Takže myslím si, že to mečneš tím scalingem, tak jako dřív se to dělávalo, to už podle mě nejde po těch nerfech, co dostal. Za mě jsi vždycky slabší. Tak tam je hlavně problém, že prostě Smolder prohrává hrozně moc early a proto se Senna i dřív, když Smolder byl silnej, pikovala do něj kvůli tomu, že prostě snowballovala tu hru a ty jsi potom se Smolderem čekala, až budeš mít, nevím, ten power spike, to je 225 stacků nebo něco takového. No, tak nějak. A pak jako si wave clearoval do té doby, než to ten enemy tým neposere a neengage do tebe, takže Smolder si tam prostě dá kvadru nebo něco takového. Ale jinak jako se na overall byla silnější champaj, tak kvůli tomu prostě, že vyhrával linku a taky jsi měl infinite scaling. No a ty hlavně dáváš i tomu Smolderovi potom outrange, jo? Že vlastně on může být sebe feedlejší, ale se nemá daleko větší range v pozdějších fázích než ten Smolder, ne? Pokud vím, tak Smolderovi ten range neroste. On byl pořád relativně jako kontaktní filozofka. No, z Rapidfire má taky velký z range. Z Rapidfire má velký, no. Je to fakt jako o tom, že když Smolderu
nebo když ten komp Senny bude engageovat do Smoldera, tak Smolder udělá velkou paseku, ale když máš outrange, tak ne, no. Já pardon, musím přečíst sem tam komentář z chatu. Vákrysos píše, ani Ježíš nepotáhá TL. Ano, i to je názor. Děkujeme, příteli, moc krát díky. Karzi prankuje babičku, už nečum na Karzio, ten tam řídí, nerozptilujte ho. Nerozptilujte Karzio babičku a pojďte koukat na TL. Líbí se mně ten Exhaust 369. Kubíku, spravíš nám kameru potom ještě ve hře? Hmm. Máme. Aha, jo, dobrý. Jsem hloupej. Se mi nesměj. Sorry. Já se tady otevřu ještě runové stránky. Jak funguje tenhle matchup na topu? Rumble je. Rumble early vyhrává a potom oni ho musí, oni musí prostě to TF-ko shutdownout a jinak bude mít potom freescale a outgoldí. TF-ko je takovej prostě first strike na pasivce. Takový taká cílnější first strike. Na top lane. Já se divím, že to nehraješ. Já jsem to hrál, že? Já jsem normálně hrál, a jsem byl pravda. První, co to abuzoval na top lane a pak říkám fanatik, borci TF top lane, druhej. Challenge TF top lane byl jako kdyby ten, co jsem to okopíroval. První byl Ježíš. A ne, on byl na vestu, byl nějaký challenger týpek, co hrál TF top lane předtím, než buffovali AD, TF. A já jsem viděl, jak je to OP, on to hrál ještě jako před tím buffem a oni potom buffnuli AD top lane TF a já jsem říkal, tyvo, tak tenhle člověk bude rank 1. Tak jsem to začal hrát a úplně jsem to zbožňoval. TF je hrozně funny, jak tam máš prostě ten dopamin z těch stakáčků. Tohle by se 369 úplně nemělo dít. No to ne, no. On to stejně zkouší hrát, protože Impactu intnul do té vlny, že jo, přes ten exhaust. A já jsem zrovna, než to intnul do té vlny, do toho exhaustu. Je vězin, ale. Se chtěl zeptat na to, proč bys, pane bože, hrál exhaust na top lane? Tak tady byla odpověď. Za mě do Rumble to bude super. Protože on často má ten kill pressure, když tě prostě chce flashnout na hlavu a v tu chvíli dáš exhaust a vysměš se. Tohle možná bude killboy. Je to jako fakt nice. No, to bude 2v2, tam je Rek'Sai, to vyhrává vždycky TL, podle mě tohle. Jo, to vyhrává TL. No, on je overheatel. On to docela pokazil, ne? Jaj, tohle, kdyby to flashnul, tak Okej, ne. Hrajou to anyway, ten dá jedna. Ne, ty já nezabije oba, Oni to posrali, oni to hrozně posrali. On to mi splinul s tím Rumblem. Co tam uděláš špatně? To je trochu bouračka. No hlavně asi ten overhit jako zbytek. No jo, ale čím ho zapl? No já nevím, tam prdl harpunu prostě poslední, nebo co tam proved, no. Tam prostě měl čekat, no, na tu Rek'Sai. Kdyby 369 flashnul ten flash Rek'Sai, tak to je turbo. Tak je to úplně GG, a to bylo GG, hrozně no. Obvious, že to udělá ten Rek'Sai. To byla škoda. To jako hráč jeho kapacity měl udělat. Tak ono zareagovat na flash taky není úplně easy, jo, že jo? Jo, kotva do miniona. Jejda. Že by kleček. Jackie má flash. No ale to má i soupeř. Aaaaaah, dobrá reakce. Tyjo, a teď kdyby corneroval tu kotvu do miniona? To ještě mohlo být trochu hezčí. Ale se nabejtil takhle, že jo, takže. Ten Orn to tam bejtil, ale on měl ready 2TV a blokoval. Takže to by bylo jako stejný outcome. To je fakt. Zase to plane, Genkoš, bouncování vlny a TF Lin. Rambliček bez flashe. Tak co? Ajaj. Najde ho? Bum, bum. Jej, dále tady to měli trošku, já on ho najde anyway. Jo, ten je dead. To není hezký, když chceš, že dostaneš gank, jdeš tam položit vardu. A stejně to umře. Můžu se to je vyfotit. Jako asi největší bolest, co jenom může být. A s tě vyfotím, jo. A ještě se ti to freeze anyway, jo. No, to je třeba jako nejsmutnější. To byl třeba nejsmutnější pohled, který jsem kdy v životě viděl. Rumble hráč s tím hrnkem kávy, jak smutně kouká na to, jak Rumble umírá. Na dívej, jak je to plane frozen ještě. Ježišmarja, to je FF. Let it go. No, jako jo, to plane je asi hotová teďka už. Jsem čekal, že týpek teda rushne Swiftiesky, ale koukám, že tam jde ještě kal. Nemá runy z bot, co se stalo Creamovi, nemá TP ani. Proč nestaví boty do Rumble? Jako Rush. Ty chceš boty, ne, ty vole? Jako nehraje Ghosta, to mě překvapilo, nekupuje boty. To TF nekoupilo boty na první buy. Jo, že zlokal? Jo. Tak asi už vidí, jak moc je to over, tak si chilluje, že jo.
Mně se líbí, jak obě botlinky perma tradujou a stakujou. Jako ty obě botlinky prostě dělají to stejný a prostě no metr od perma fight, perma stack. Že oba champové dostávají pasivku z perma tradování. No tak ten asi nepřežije. To dneska bude asi druhá bouračka, už koukám. 5 seří, než Aurelion přijde. Inomine Patriot, Filiet, Spiritus Sancti, prvně zemře jeden. A on to zabije? Ok, pak nice. Pak zemře druhý. No, on mu tam musel pilár. No tak na ten pilár ale nemusel umřít ten smolder. On měl flash note, jo, no. On to neviděl, on mělo chytit. To poslal skrz vy... Skrz věž jako, to poslal. Schoval to tam, schoval to tam vidět, pěkně. Víš? Jako podle mě jsou rádi, že neumřeli oba teda, jako. Tím bych začal. No. Okej, okay, do topu divíček. A tenhle straight up dead, to se zase líbí Impactovi. Tady no, má exhaust. Má exhaust. Jestli stihne zlatonku ještě na tu Rek'Sai, tak by to mohlo být docela fajn. No, že by. Škoda. Jo, ale zase je pravda, že jako Rek'Sai a to, jak má jako tu mobilitu skrz zdi s těma tunelama, tak možná to trochu podceňuju, ale jde vidět, že díky tomu ty může jako dost lítat po té mapě. Že prostě najde ten gank angle, který by třeba Vi nenašla tak jednoduše a... Jakoby jo, ale prosvěští tam zdi. Já dobře, já jsem ještě jakž takž pochopil ten exhaust, ale to, že na ten první Vi nepřišly ty boty a on se kvůli tomu nechal chunknout několikrát od toho Rambla, kvůli čemu teď dostal ten dive, mi připadá teda jako bizar. Bylo tam ještě Huntly. Tak to je based. 369 prostě cancelnul grabby hit, je v ultimátku, portnul umtu na hlavu, aby to cancelnul. To je docela, to je nice, to je nice. Počkej, nice. Co? Umty potom, co zdivnul top lane, tak začal dělat grabíky, jo? A TF-ko prostě z báze věděl, že to bude dělat, předpověděl to i bez Vardy a zaultil na něj a malem ho zabil. Že, musel, že jako kdyby nemohl si to finishnout, ty grabíky. A nemyslíš, že si chtěl frizovat tu top vlnu a prostě jak zapnul to ulti, tak si řekl, hele, tady je Inter. Inter Milan. Je to dost možný. Je to dost možný. Ale já bych to čekal, že to udělal takhle. A ono to nevadí, stejně většina hráčů bere jenom jednoho toho Void Graba, že jo? To už jsme jak nějak zaregistrovali, no, teďka, že málo kdo to tom, finishuje. Teďka na tom live patchu to dostal velký buff. Jo? Jo, jo. Teďka je fakt dobrý brat všechny. Aha, díky, že pane trenére. Jo, jo, jo. Jsme jaky nevěděli. Píšu no. Si. Okej. Okay. Wow! Cyborg nemá flash 10 vteřin. Zase rotace do top side. RIP Impact. Tady bylo krásně vidět, že to kill mají natajmovaný ten flash. Jako tam Impact teda, jako neudělal. Co tam dělal, jako to je zase ta druhá věc. Máme zkoušet to stejný, ale to si je trochu nedomluvený, ne? Jako tam mohli zkusit, když tak s flashem od Nautila, ale... A já se tak těším, až Korky bude AD. Ten 14-10 pak už bude nádhera. Viděl jste změny, Peťo? Ještě jsem na to nekoukal. Jako, je tam spoustu zajímavých změn, ale se už na to těší, protože mu to připomíná dobu, když šli hrát Armor Pen runy na Dravena. Ale máš 80 AD na AD itemech a 25% crit. Prostě všem itemům dali 20 extra AD a 5 crit. Ale to ještě nevíš, že stejně ADčka budou k ničemu, protože se tam něco posere jako vždycky. Pak přijde nějaký Unga Bunga Champ a udělá Unga Bunga. Přesně, ono totiž i Yasuo bude mít těch 80 AD z toho crit itemu, bych rád podotkrul. Takže ty se vracíš, Aldo, do pro play? Já se vracím, normálně, ano, ano. Tenhle patch is comeback. Jako vypadá to, že zejména třeba jako Draven a tady těhle ti čempové s tou budou jenom těžit. Draven, Caitlyn budou úplně šílený. Yes, to jsou čempové, který moc neprofitovali z Lito Tempa, že jo? Můžou pořád hrát ty alternativy a ty AD itemy vypadají podost silněji než předtím. A kolik že Aldo nechal Freakovi v té obálce, co jsi mu tam dával na rohošku? Všechen svůj LAC plat, takže to je drahý. Musím se teď vrátit zpátky, aby se mi to vyplatilo. Tak nevadí, třeba budeš moc bydlet u Impacta. On má prej barák ve Venice Beach, třeba tě nechá přespat na zahradě ve Příboudě. No on má guest house volnej, takže jako reálně jo. On má dům pro hosty. Jo, jo, jo. A kdo mu tam chodí, když je to má... planer? No nikdo. Možná jenom i jungler, k němu chodí přespat, tak všechno, vole. Se ještě proklikám runy, se děje něco zajímavého, kromě toho, že Impact zase zhebne. No, i když. Actually, pardon, to byl enemy jungler. Tak to je docela v pohodě. A Unsealed spellbook teda na botlane, to jsme zaregistrovali, že Mako má. To nevídáme moc na to. To možná zrovna využije. Boom. Dobrý flash. On to flashnul, dobrý. No, ale ten dive můžou procpat stejně. Ale může každopádně tlapka má, tlapka má teleport. Tlapka má teleport. To tady vůbec neměl recallovat. To měl prostě to, to měl normálně reálně. Porti dost pozdě, porti double, dokonce double TP, to by mohlo být, to by mohlo být. Klapka.
Aspoň jeden? A za jeden, ok, výborně, nice. A ty je vzíská platy. To nebylo no. Dobrý účko podle mě, ale tady to nebylo úplně dobrý účko. Kryovačka, že by? Je overheated, ještě jeden kill. Ještě ty Jan? Čekil up není ten cíl podle mě, ty vole. To je tak strašně warp. Pojde, on půjde. On půjde. On půjde. Nice. A další a vajcovačka může pokračovat veselé dál. No jo. Mejko to hodně chce. Počkej, počkej. Ok, že by tlapka přežil. Ne, ne, on nemá cooldown, on nemá cooldown. Ameriklej, spouklo. Já mám pocit, že tohle už jsem viděl. Ale mám ty vody jde pryč, že by ještě dueloval. To je vajcovačka. On má účko i flash, by the way, ale je to level 6, no. Tak tohle je hodně bláznivý. To je hodně bláznivý. A tohle bylo strašně warf pro Top Esports, anyway. Jo, jo, ty je v celou dobu farmy na topu a vzal dva pláty, mám pocit. A ještě se to bounceuje ta vlna na botu, to je extrém, no. Ten Rambo prostě musí něco poflipovat. To znám, když hodně pokazím linku a pak jenom se snažím jak Magor běhat po mapě a prostě splipnout nějaký random play, tak přesně v té pozici je teď impact. A tak jako, no počkej, ale podle mě, kdyby trefil dobře ten equalizer, jak jsou v pohodě. Mohl ho tam dát trochu líp, no. No, ono dal do zdi, mohl ho dát hodně líp. Tak jako neúplně hrozný, ale mohl být lepší. Oni šli přes Tribráž tím úzkým koridorem, nebo jak říká Naruťák, tříkeř. Tříkeř, ano. Tříkeř. Takže tam to podle mě jako mohli najít klidně. Kdyby jim to položil do té cesty, oni neměli kam jít ještě jednou, se na to mrkni. Jo, on to potom ne, plácnul jako bylo, prostě mohl být lepší, k tomu keři úplně jako nesmyslně. Jako bylo to v té zdi, co? Okay. Jinak double TP cením, líbí se mi, že to zkouší nějak flipnout, aspoň když víš, že ten moment, když zabili Nautiluse, i když třeba sacrifice no junglera. No jasně, kdyby to šlo dolů do toho tribuše, tak nejspíš tak možná mají... Tak je to stejný warf jakoby pro Top Esports anyway, ten fight, i kdyby tady zabili. Topu, no. No jo, ale mohl... Ale jako tlapa to taky skoro vyčistil. Mně se líbí, jak se ten Arlen otáčí. Uiii! Ano. Nejvíc frustrující pro ASL hráče je, když pak fajtí do nějakého mílíčka a ten jenom běhá předně za ně a on to nemůže najít, se tam točí jak joystick vždycky. To je, když máš prostě to jak mít nějakou tyho zahradní hadici prostě. Zalíváš záhonek s tím Aurelenem, se tam potáčíš prostě. Kdy hrajou Fnatic? Zítra, kamaráde, zítra. O, ty dušičky. Okay, co říkáte na ten i Resist Sunfire, co z začátku nikdo nechtěl stavět a všichni byli za to, že to je useless a teď to vypadá jako, že je to vlastně go to item skoro vždycky. Myslíš ten Radiant něco? No, jo. Hraje se Senou a farmí, tak je to na něj core item. Když hraješ se Senou, hraješ TK nebo prostě ona, tak to máš, aby spušoval fast, no. Protože jinak nepušuješ rychle. Takže to potřebuješ. Jo, jako statu to moc nedává, ale pořád ten ta wave clear věc, jako ten upgrade, že jo, je hrozně slabý v rámci té statline, ale prostě mít ten wave clear a brát rychle ty vlny. Jako ten item na mě působí hrozně problematický, protože je specificky dobrý v hrozně málo situacích, ale v těch hrozně málo situacích je vlastně must have. Takže je to takový, víš, že to ztrácí tu variabilitu, jako když se ti to hodí postavit na nějakou jinou linku, nikdy v podstatě. No, no, je to hodně okay, specifický, Sena, ty... Sena, oj, to je straight up. Počkej, ještě můžou fightit, mají tam silný. Toho Rambla. Že by to zkusil Zin, ještě. Zin, Sena, healing, tohle je prostě... 369, exhaust, really aaaah! Jak se healuje Zin z toho Divine Thundereru a Sena ho ještě healuje a on má ještě půl... A Miko si chilluje na topu. Yes. Unkillable. A celou dobu je to 4v5, by the way. Že by, krém. Tam to zkusí. Jako má Titanic, má docela damage. Nemá účko. To zabije. Nemá účko, nemá to jak čistnout. Nebo ještě zkusil Jacky Lava. Druhý kolečko. druhý pokus. Ne? To je evidentně pas na blbečky, ten jeden cast, ale... A má ho, má ho. No ale tam je ty Jan už, to můžou fightit zpátky, tam je Jan. Nemá no, absolutně žádnej. Jsem čekal, že ta Titanic Hydra bude škrábat víc teďka teda. Tam vlastně, když hraješ toho farming champa s tím otáčí to, pozor. Ok, normálně. Nějakýho toho tanka, tak si postavíš ten Bami, ten ohýnek a pak když enemies mají AD champs, tak prostě insta rushneš Frozen Heart a dostavíš potom ten Radiant, a nebo když mají jako hodně AP, tak koupíš rovnou ten Radiant a je to broken. A je to takový divný item prostě. Připadá mi hodně nepřirozený vzhledem k tomu, no, jak... No je hlavně zajímavý, že když udělali jako MR Sunfire, takže jí dali extra efekt toho wave clearu, který ta tradiční Sunfire nemá. Která má vlastně víc než do champu, že se nepletu, protože tam má silnější tu auru, tam se tam nějak stakuje. Ale tu jdu na topu, ale
Je to zajímavé, že tady tam jsou takhle jakoby dost jako odlišený. No. Takhle solo killnul, no. Klasický klep. Solo bolo. Kladívkem do palice. Ojíži. No, tohle no, už jsme to by se Smoldrovi úplně neměl hodit. To asi ne, no, ale on je v pohodě, dokud dejchá. Má teleport. A 142 staků, ale na tuhle minutu není úplně nejvíc, ne, Aldo? Jo, tak agresivní heal. 60 staků není to jako extrém, 142. Ale je to v pohodě. Smolder. 142 Smolder. Jo, 142. Ideál by byl 160, 170 by bylo hodně dobré, 142 je takový jako average, no. Dá se. Taková pohoda. Dá se Pražákům. Je to takový, jako, že když nejsiš ahead, tak je to OK. Tak ahead rozhodně není ten 0-2 Smolder, no. No, není. No, pěkně svítí ty penízky. Vždycky nejlepší, když hraješ někdo senu a je stejně jak ahead na to enemy AD, když nefarmí. Docela blbý je, že Mako no, level 11. To je to švanda. Static shift za TF-ko, zajímavé. Ty co udělat? Tak 60 minutová hra, Smolder, nevím, 600 staku. 1000 staku. Jako je docela crazy, zabije, že to... A... Jo. Teď to skočí ještě ty prachy, že jo? Předpokládám, 369, že by? OK, mají extra flash ještě. Si, že staví static, hej. A co na medu? Tam už nic nenajdou. Ale zase, to je zase už asi po třetí v téhle hře, týl, jako jsou 5 men a ty jsou schopni to kontestit ve čtyřech, zatímco někdo farmí prostě tu sideline a chilluje se, že jo? Teď je zase Korky, který pušuje top, zatímco TL jsou rádi, že ještě tradely kill. Když tam měli jako 5 lidí. Hrozně se jim směl. Jako by the way, ten rozdíl už je přes 7000 goldů a jenom TF má 8200 goldů za tuhle hru vydělaných. Yes, TS, to je jenom asi... Bli, kam se portuje? Což je absolutně crazy. A navíc získávají tier 2 na tu plane, kdyby toho draka pouštěli, což podle mě to vůbec fightit nebude. Je to warp ho pustit toho draka. Jo, to je pevčilu pro TS tohle. No, tohle možná extra už trochu. To je Tian moment, To jsme tady měli párkrát. Shut up. Si myslím, že to je ten static patch ještě, že static je levnější než o dost než ty ostatní. Právě už není. Ne? Okay. Já jsem se na to právě díval, protože všichni staví furt a byl jsem z toho překvapený, že 14.8 už to není. Že 14.7 byl ten static. Tak asi wave clear prostě. Se teda hrozně nelíbí of Mamortius jako early nákup pro Korkio. Ale vím, že je to hodně populární, ale hrozně se mi to nelíbí. Teď to možná Krémovi udělalo radost, protože díky tomu přežije živo a má kill, ale mně připadá, že hrozně odevzdáváš ten power spike 2-3 itemovej. Že seš o strašně později na těch itemech. Jako Hexdrink reakci tak chápu, ale celý močko mi připadá teda brutální investice jako. Ale zas hraješ do double AP, OK. Takže v tomhle konkrétním případě jako jo, ale častokrát to vidím stavět. Korkio, když hrajou proti single AP team kompu. Já, tak to jsem nezapomněl, tak blbě. Korexa je na flanku, ale nic neudělá. No, jako tady půjdou na ten bot turret. Toho Kréma by ulovit mohl, ale... Krteček se schovává. Počkej, on si ho splete teďka, ne? Dobrý. Kdyby nabral toho Orna. To by bylo trošku zkažený celý odpoledne, podle mě. Počká, až dá reset a půjde. Ale on ho nevidí. No, to má blbý. To má blbý, no. To je blbý. Recalluje potichu, bohužel. Tam čekal s tou Rek'Sai teda brutálně dlouho, tady ještě jedno ten odkyt. Tohle je... To má flash, neflashuje, no, to je... A prostě nemůže si ti stát, že dostaneš takhle jako do Kotorna. Tak jako na to, aby si vzal jeden stack, tak si myslím, že to nebylo úplně dobrý. Kolik má stacků? 187? Pohoda. Ale jako, Sena má 74. Taky pohoda. Hlavně ten execute, a i když jako dostakuješ, tak ten execute je teď hrozný perc na toho Smoldra, že jo. Takže to není taková výhra, když dostakuješ. Jak je to nerflí, tak je to fakt blbe. Jo, čau! Nazdar! Ahoj, kluci. Ty ses nevyboural! Nevyboural, já jsem jak nejrychleji to šlo. Jo, my jsme viděli, jak jsi tam podřazoval na dvojku do zatáčky, ty vole, místo čtyřky plynulé prostě, to bylo brutální, no. Ale asi víme, kdo se vyboural tady, ale jako... Doufám, že nemáš americký vůz, Karzy. Ne, nemám. Tak to je v pohodě. Wait, APA Aurelion prohrává? Jak? Jo. No tak... Zdávaj stampíček. Prohrává úplně stejně jako s Tristanou minulou hru, no.
Minulá hra teda byl ještě daleko větší přejezd než tohle. Tohle je proti tomu jako dost vyrovnaný, nevím, jestli jsi to sledoval nebo zaregistroval. Já jsem řídil. Do první hry, no my jsme viděli, že čumíš do toho mobilu, ale to nevadí, to je v pohodě, jako nejsme od policie, možná někteří tady. Každopádně Tristana Maokai byla 2v2, kterou si vzali Jungle Mid TL minulou hru, to byl absolutní přes, dostali jenom přes Čuňu. Takže teďka vzali trochu něco pikantnějšího se Smoldrem a vlastně se tady bavíme o tom, jestli Smolder je champion nebo není champion. Pikli Smoldra do Seny, co si o tom myslíš? Já si myslím, jako mělo by to být v pohodě, honestly, jenom prostě jsou všichni ty vadě, co se tam děje na tom topu, co je, on je 2-8. Okej, a to je, když si jdeš večer zahrát Aramku prostě, no. Sena ult? Nemá to, nemá. Aleši, Jacky Love, Sena 81 s takovým 21, to je takový hovno, ten hráč? Očividně jo, no. No tak hraje to, hraje to chvilku. Já jsem říkal, že pusinička moc nejde, moc mu to nejde. Hraje to chvilku. Nechává zatím dušičky všude. No, tam podívej, tam jsou tři, jak tam svítili a o to nezajímá blbec, se fokusuje na inhibitor. Místo toho. No, to je prostě noob. Pitomej patlal, že jo. To nic. Morče, co děláš na tom mobilu? Já dám storyčko. Ale on já dělám své influencerské povinnosti. On neřídí, protože já už jim, že tahle je over, tak si to tam něco odkliká. On neřídí, on může. Aha, aha. Já jsem se nedíval na mobil. To neříkejte policii, já jsem to vybíral z rádio. Jo. To byla telepatie, to byla Twitche telepatie, takzvaně. A pozor, jen jestli jsi tam náhodou nezrychloval u autobusový zastávky někde v obci. Ne, vlastně. To rozhodně ne. Dobře. Možná. Diskutabilní. 14k je nehratelné, ale všechno se dá vyhrát. Důležitý je se nevzdávat. TL možná nemají nejlepší drafta, možná nemají nejlepší pozici, možná nemají nejlepší picky a možná nehrajou nejlíp lolko. Možná na MSI nemají úplně moc teď vyrovnaných týmů, proti kterým by mohli hrát. A možná vypadnou jako první z celých playoffs, ale ty nevím, kam jsem tě mířil. Ale zahrajou si aspoň dvě BO5. Přesně, ale zahrajou si na MSI a my Karzy tam nejsme, takže jsme nula, ale no, FF proti nedají, protože to mají zakázaný od Riotu, jinak by to dali. Ale jsme pěknější než oni. To je pravda, to rozhodně. Ale nemáme barák za 45 milionů dolarů na Venice Beach, jo. No ne, no. Nebo za kolik jsi to říkal? 3,5 milionu dolarů to stálo. To je skoro to stejný. Teď by to stálo tak pět, no. Možná enemy dostanou DC. Má stakáčky. Jo, to se vyplatí držet tu hru a doufat, že někdo dostane vyskonek. Moldrem má stakáčky. Má jako reálně jeden, dva shutdowny a možná... No, tak to nevím teda, možná na druhou stranu, ale jako ty shutdowny, protože tady to nevypadá moc hratelně teda, bratře. Já myslím, že to ještě může otočit Aurelion. už jde. Klasický clutch or kick vote moment. Pokud se nedá aspoň kvadru, tak nemá právo hrát Aisola. A tak nic, trápný. Ale save nul to carryáčko, hele. Mělo by se normalizovat, že když tak shitstompuješ někoho, tak prostě tu nulu, co tam je v bázi, takhle se tam schováváš, že mu dáš pentu, jenom tak. Jako proč? Jako, že se disabne Tureta a můžeš je divovat, jo? To by bylo cool. Co? Ne, právě obráceně, že ty musíš nalítnout do fontány a dát tu pentu, že jo? Jo. No ne, já bych to udělal, že tým to vyhrává, 10 000 gold advantage, takže se disabne enemy ta fontánka, ne, laser, ne, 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 aby se mohl dávat. No, v obráceně, ne, tak jak když jste hráli proti Sterakovi a dostali jste 19-0, takže by vám prostě vyběhli fontánu, aby si zdal pentu na závěr, než ti vybuchne Nexus. Jo? Jaj, že tvůj tým je shit a ty měl pentu prostě. A guys, I got the penta. Pak to tam budeš mít na ty leakpady, se ti tam bude ukazovat. Taková cena útěchy. A to udělají G2 určitě, až budou vyhrávat nějakou hru. Tohle jestli byla cena útěchy trochu. Cena. To byla, no. Mě zajímalo, co si tam tak můžou říkat v té backstage po tady těch dvou hrách. Guys, it's fine. Next one is ours. Tak co, reverse sweep? No. Jasný angle, no. Absolutně vůbec. Já nevím, Aldo, ty skoučoval v Americe. Co bys tam teď řekl po tady těch dvou hrách? Just don't worry, guys, fight, the private boys. Jet just is really fancy.
Já bych piknul full early game a just fucking fight, boys. Just fucking fight. Just fucking fight. Ale jako jde vidět, že jsou na tom podle mě TL jako mentálně líp než FlyQuest po té prožopetí týma. Protože viděli jste i ty rozhovory, já jsem teda viděl ty rozhovory a viděl jsem jenom ty výňatky z těch rozhovorů, co říkali hráči FlyQuest a že jakoby, že asi dost jako sejmula ta série proti T1 a že podcenili PSG a tak. A dostávali dobrou jako sodu od lidí, no, že ty jejich vyjádření byly hodně, jak to říct, takový... Koky? No... Že to vlastně jako podcenili, že jo, tak to už jen naštvalo, jako, jak jste si dovolili podcenit PSG, když se jednou porazili 2-1. A pak, že to ztratili hodně jako proti, po té prohře proti T1, že je to jako čč. Jo, že... Jak je rozsekali T1, že... To snad takhle zlikvidováno v 15. tě že prostě nepotiší. No. Nicméně, já myslím, že TL jsou taky jako relativně v pohodě, protože víš, že nekončí na turnaji, že jo, to je ten rozdíl. Jo, jo. Jakože, ty počítáš s tím, že si jdeš zahrát třeba dobrou sérii do Fnatic potom. Jako s tím podle mě jdeš do tohohle zápasu. Protože to se potom děje, ne? No pakliže Fnatic nevyhrajou proti Gen.G, což víme, že ty šance nejsou největší, ale určitě jsou podle mě větší, než že TL porazí nějaký z těchto týmů teda. Protože když jsme viděli, když srovnáme, jak hrajou TL proti Top Esports a srovnáme to s Fnatic, ty bláho, jako sorry, ale tam ta série mohla dopadnout jakkoliv, ta BO3. Tady to jako jakkoliv dopadne, to tak nevěc. Ještě jenom repisuj. Můžu hrát reverse sweep. Viděl jsi Fnatic VDS, ne? Jo. No, nevím, jestli to P-Sport jsou úplně VDS. To já nevím. Aha. No ale co je důležitý, že tak jako pokud teda Fnatic nevyhrál proti T1, samozřejmě, a je Gen.G vyhrál proti T1, to je Gen.G, tak bude Evropa proti Americe, což je nádhera. Worst case scenario je nádhera. Scenario, protože se budeme smát jako Evropani, jak jsou Team Liquid Trash a jak je Fnatic budou stampovat. Jo, si pamatuju, že... Ale samozřejmě Fnatic vyhrál proti Gen.G, jako vůbec nemám pochyby, 0%. Marek Brázda to totálně 1v9 out úplně zničí Čoubyho. Čouby bude mít 50 CS down a prostě draft div bude každou hru. Já věřím klukům našim. Já se pamatuju, jak se G2 smáli NRG minulé. Hippo na Fnatic. To bylo moc fajn. Actually, já si myslím, já nevím, to je jedno, kdo vyhraje, stejně jsme oba regiony tak šileně dogshit, že je to úplně jedno. Jako je to takový bahení zápasy v Loser's Bracketu. True. Tak já nevím, tak ale G2 můžou něco uhrát, ne, do T1? Co myslíš, Maty? No, uhrát jo, ale prohrajou. Tak třeba kolik procent byste dali na jednu mapu? Cheatu proti týma a kolik procent na to, že vyhrajou sérii. Protože já bych jim dal třeba 10% na jednu mapu a na to, že vyhrajou sérii třeba 1%. To možná i 0,5%. Fakt, já 50% na jednu. Jo, já a taky. Na... Okay. No. Okay. A že vyhrajou, tak nevyhrajou. Jako, ta tak šance... 10%, že vyhrajou. Ta šance na to, že vyhrajou a... Ta šance na to, že vyhrajou sérii je podle mě malá, protože prostě v PO5 jsou T1 jako hrozně strong vždycky byly. Ale jako flipnout to, že ti vyjdou nějaký early gangy a prostě vysnowballuješ hru, to se ty vole jako může stát úplně anytime, jako to si myslím, že je úplně v pohodě. A zvláště G2 budou mít uvařený podle mě nějaký nesmysly, který můžou vyjít jednu hru a pak už jim třeba znova nevyjdou. Že jako T1 jsou dobrý v understandingu prostě těch věcí, že jo, návazností a pokud zrovna teda jim netrvá celou sérii zabanovat Malzahara nebo třeba se zbavit co to bylo, Ash MF, ne, do Zairy, nebo něco takového. Byly jako určitý série, kdy prostě zatvrzelý uražení T1 jako nechtěli něco banovat, protože věřili, že se to furt dá nějak obehrát a pak na to prohráli. Ale většinou jako oni velmi rychle dokážou rozpoznat, co je problém a zbavit se toho. No, asi radši nedělám moc očekávání asi, no. No tak ale 10% na jednu mapu, to normálně nás urážíš jako region. No, tak tam dát trochu víc. Jo, podívej, Maty se úplně z toho... No, abys pak za těch 10% nebyl rád ještě. Co já si klepu? Jo, úplně seš toho nervózní, když se tady lidi pouští do evropského lolka, jsi takový obránce prostě kvalitních evropských her. Počkej, však řekl teď, že jsme dokšit před dvěma minutami. On to tak nemyslel, ale... Počkej, no ale já si myslím, že jakže G2 budou hrát vyrovnaně proti T1, problém bude v midgameu, si myslím, že dostanou kompletně out makro. Že to bude jako předtím, že jo? Já si pamatuju, že to vždycky bylo, že early byla dobrá, linky cajk, a pak přijde midgame a makro, teamfighty a západy prostě v háji. Jo, oni jako na linkách nejsou vůbec špatně, ale jakmile jsou teamfighty a tak se to zvrtává. I když jakože poslední teď vyhráli hodně from behind,
minulý split a docela jim to šlo, tak třeba se zlepšili. Co je největší skill nebo nejdůležitější věc v teamfightech, co hráč musí umět? Nejlepší skill, který může mít? Musíš mít dobrý ADčko. Co udělá soupeř. Musíš mít dobrý awareness, musíš vidět všechno. Já to nechápu, jak se to dělá tady to vždycky. Já bych potřeboval, já mám třeba jako problém, že mám jenom dvě oči, že jo. Tak se nauč jonglovat třeba s devíti myčkama. A pak budeš no mít awareness. Právě, a to si úplně říkám, že takhle si vždycky představuju ty lidi, co v těch fightech jako dokážou monitorovat cooldowny enemy frontline, dívat ty... se kde jejich backline a do toho ještě trefovat skilly a do toho ještě dodžovat, tak si říkám, oni mají oči takhle, ne? Nebo jak to jako děláš prostě, koukáš na jedno místo. On každý má jako jiný job, Péťo, víš, v tom fightu, ale třeba pro carryčka je strašně důležitý vědět, co udělají jejich jako engageři a playmakeri. Ty třeba víš, že prostě, ty uvidíš angle, ty prostě třeba, když hraješ proti Nautilusovi nebo hraješ proti nějakému čampovi, tak ty víš, co bys za toho čampa ty udělal v ten moment. A právě tak jako predikneš, co on udělá. Takže se stačí vžít do kůže devíti lidí v jeden moment a... Vlastně máš vyhraný tým. Devíti ne, jenom těch playmakerů, jako kdyby za carryčko, víš? Že prostě... No, jakože jo i ne. Tam prostě záleží, že jo, jestli dostáváš, záleží na tým kompu, jestli dostáváš outrange nebo ne, tak to prostě záleží hrozně moc a musíš sledovat, zejména jako carryčka, sledovat hrozně moc jako aspektů v tom fightu, když třeba hraješ, nevím, supporta, který engageuje, tak ty prostě sleduješ třeba jeden, dva targety a víš, jestli chceš engageovat nebo peelovat. A podle toho prostě engageuješ jako třeba, ale podle mě AD carry, nebo marksman, nebo teda midař, ti to mají jako daleko těžší na zahrání těch fightů, než podle mě třeba supporti. Jo, tam prostě většinou hraješ simple champa, že hele, jediný co, tak musím trefit Hulk adult. Jo, jenomže prostě ADčko tam, tyve, tohle mě ohrožuje. Jakože je to těžší podle mě. Nebo co myslíš, Karzy? Já si myslím, že actually AD carry není tak hard, ani mid. Jakmile... Že jo, to je stejný jako support, akorát musíš víc klikat, ale to už je intuice, nebo jako je to automatické to klikání. Ale musíš si vždycky v teamfightech uvědomit, co jsou pro tebe největší hrozby. Že jo, samozřejmě nemůžeš vnímat všechny spely najednou, musíš si prostě určit, co je to nejdůležitější, čeho se musíš vyvarovat. A jakmile jsou ty spely dole, tak jdeš all in, nebo tak to aspoň dělám já, většinou to funguje. Christ in Ezreal E dopředu. Do Malphite, doteď to vidím na tom. Ale jo, jo. Mám to před očima. Možná je to víc čempama než rolama. Jakože můžeš hrát v teamfightech jednoduchý čempy na midu a taky můžeš hrát v teamfightech něco crazy prostě v jungli, co musí hlídat daleko víc věcí. Možná je to spíš tím, jako co hraješ za čempa, ne? Nevím, jakože já třeba když teďka mi to přijde tak, že jeden z největších jakoby rozdílů, co se týče hráčů, tak je jako na AD carry pozici. Když já se podívám, že tam máme prostě Noaha a Hansamu, a když se podívám prostě na top ADčka z těch ostatních regionů, tak tam vidím, jako, že tam je prostě jako velký rozdíl mezi nima. Jo, že mi přijde, že ty čempy využívají do daleko jako vyšších limitů. A když se třeba podíváme, nevím, na jinou roli, řekněme třeba, nevím, midlane, tak si myslím, že jako Caps a Mara dokážou prostě líp mečovat ty ostatní, mi to přijde. A tak to se ti zdá, protože ty nejlepší ADčka z Evropy nejsou na MSI, že jo, Petře? No to jako jo, já upřímně byl jsem doma a říkal jsem svojí holce, že kdyby Fnatic měli tebe, tak proti to eSports vyhrajou, že si myslím, že bys zahrál líp než Noa. Díky, kamu. Není za co. To se ale nikdy nedozvíme. Nemáš tam v plánu někdy zaletět taky na to MSI, jo? Ne. On chce dovolenou mít další, víš jak. Když hraješ MSI, tak máš týden dovolený jenom. Když nehraješ MSI, tak má teďka dva měsíce dovolený, chilluje. Já nevím, já bych chtěl, aby ses prostě dostal na Worlds. Můžeš mi to už slíbit konečně. Minule jsi řekl, že ne, tak teď jako já bych... Já se chci. Ale fakt, Pulse? Já potřebuju na Worlds, ale teď jsou v Evropě a v Evropě jsou Worlds dogshity, chápeš, že to se hraje v Berlíně? A Pulse, Karzy, běž si zahrát Worlds. Je to úplně na hovno. No jako insane, já furt, jako moje mysl nepobírá tu skutečnost, že jako většina nebo evropský týmy, že jo, co jedou na Worlds, tak celý ten vlastně rok hrajou v té Riot Games aréně, že jo, pak si sezónní finálko zahrajou v tom Mnichově nebo kde to je, a pak jedeš na svůj nejdůležitější event života nebo roku, a ten hráš z té stejné Riot Games arény, kde jsi hrál ty tři domácí splity.
a nejspíš jako nepostoupíš skrz Swiss, což znamená, že nebudeš hrát pak v té větší venue. Hmm. To je jakoby za mě... Na druhou stranu máme v rámci toho playoffs máme jeden z nejlepších a nejhezčích eventů, podle mě. Jako LEC playoffs jsou špičkový. Jsou boží, jsou obrovský, jsou nádherný. Ať už to bylo Malmö, který bylo, tam bylo skoro 20 000 lidí. To bylo větší arena než prostě... MSI mělo 4 000 diváků v Londýně, když bylo, jo. To prostě to Malmö bylo šílený, to bylo neuvěřitelný. To byla jedna z nejlepších atmosfér. A to ještě byl starý viděl. Formát. Že? Jasně, bylo to menší než třeba Worlds, že jo, finále v Koreji, ale furt to bylo jako... Furt to bylo nádherný. Takže já myslím, že i ten Mnichov jako bude stát za to, že vlastně jako ten jeden event, který si opravdu ti jako evropští hráči můžou užít a vlastně jich tam ve výsledku bude víc, protože že jo, s tím formátem tam hrajou, tam nehrajou jenom finále, vlastně hrajou tam i ten zápas před tím o to finále, že jo. Tak za mě je to jako fajn a my říkáme, jak jsme byli teďka pozvaní do Berlína, tak to byla docela častá otázka, kterou jsme v té Riot aréně pokládali, proč se tam vlastně hraje to Worlds. A dostali jsme jako poměrně dost silných argumentů od Riotu, proč to tak je a proč to tak musí být. A... Jako za mě v pohodě, že, nebo vůbec mě nevadilo, že jsou tam jenom play-iny, ale pak prostě nepobíráme, že tam zůstane i Swiss. To je za mě jako hrozně divný, no. Je to fakt náročný to přestěhovat a udělat to kvalitně, tak aby se ti nic nekazilo, nerozbíjelo a tak dále. Hmm. Oni říkali, že už vlastně jenom že vlastně ta Riot Arena teďka v současnosti jsou dva ty obrovský hangáry spojený, protože už je to jak obrovská produkce, tak obrovský kolos, že ty už ani nemůžeš najít jako studio, který by si pronajal, kde bys to udělal. To už se ani nevejde normálně. Oni prostě chcou mít jistotu v té kvalitě toho broadcastu. Ano, to je ten hlavní jako argument. Oni říkali, že už zkoušeli dělat různý eventy, 10 000 lidí vyprodáš hned, 50 000 lidí vyprodáš hned, 80 000 lidí vyprodáš hned. Že vlastně jako doby z tohohle hlediska už tu ambici nemají, protože ví, že vyprodají vždycky cokoliv. Takže spíš teďka jde o to, jak uspokojit tu největší část lidí a to je ten online, protože tam je pořád daleko víc diváků a říkají, že vlastně jakýkoliv přesun je vždycky extrémně časově náročný, extrémně drahý a vždycky vytváří problémy potom v tom broadcastu a chyby, které by se normálně nestaly. Okay, tefer. To znamená, že vlastně to je ten primární důvod. Nemluvě o tom, že v současnosti Riot Arena vysílá více jak 250 dní v roce. To znamená, oni jsou extrémně vytížení a vlastně už nedokážou jako kdyby připravovat do toho týdny a měsíce tady tyhle ty eventy do toho. Takže asi z toho to důvodu. To asi to je jako respectable, to je jako dobrý argument. Takže dobrý insight, díky Peťo. Maličkost. Jo, oni to říkali, tak mezi tím, co to říkali, už odcházeli, protože už chystali zase Valorant stream, takže to bylo tak jako za běhu. Ale je to tam, mě se to hrozně co? Líbí. Co? Ale! Jiname, je to bude zábava. Jin. To si děláš prdel. Kamo, to nám je úplně dog shit, ne? Jo, je to úplně dog shit. No ale čtyřka bude bolet. No, čtyřka z 0-5 Jinem nebude bolet tak moc. Jenom pěknou míle a jsou prostě vysmátí jenom, co? To je dog shit, kámo. To je dog shit. Počkej, to bude Jin na midlane. Jo. Fresh Strike, Jin na midlane s Berserker botama. A s Titan Hydro. S Gathering Storm a Absolute Focus a ve 30. minutě máš 1000 AD. A s Titanskou Hydro. Hral jsem to na Urfu, je to super. Oni ani nebanujou toho Draven Aixa, Jackie Love si jde pro Lušna prostě. Jo. Fanatek mohli ušetřit. Ban. A nebo možná, aby získali aspoň nějaký draky v téhle hře, tak prostě bude Jin od druhý minuty pokládat ty trepy do toho Dragon Pitu. To jsem taky viděl na Urfu. Že tam dá 10 trapek do jednoho keře a bude doufat, že tam někdo vleze. Prostě to sejme. To může být. To bylo dobrý. Jako minimálně to zní jako lepší strategie, než že ti zafunguje Jin na botlane do Lucian. No a jaký máme benchmark? 26? 26 minut byla nejdelší hra zatím, ne? Myslím, že jo. No, tak když se dostanou přes 26, tak je to úspěch, ne? Tak s tím Jinem to půjde, tam bude dávat ty trapky na ty wavy. Mhm. Nastakuje. Třeba to proti maxovat. Mě dělal Ghost. Je Ziggs tak dobrý, že mu to banujou, by the way? Raději než třeba iSolo. Spíš prostě, že nebudou proti tomu umět hrát, oni potom hrajou skrz sidelane, jiný makro a tak, víš? Takže to je takový spíš prostě, aby... Comfort ban. Ono to změní celou tu hru a je to comfort, no. Okej. Okay. Zaujímavé v skutku. No co doplňujeme teda k nami ASOL? Třeba nějakou heavy frontline, předpokládám. To znamená, hledáme Sejou. Dva bruisery. No tanka.
A hraje se Ju do Milia a Cassante Lucian, jako hodně štěstí. To podle mě chceš spíš jako strčit hlavu, nevím, do mraveniště, než hrát se Ju do toho co mají. V tom případě hledáme Orna na to play-in asi, ne, pro Impacta, a hledáme... Já nevím, Vi. Vi nebo Zin? Asi no, to zní... Actually, Vi je open. No, Vi je open. Vi je open celou sérii a nikdo jiný se kalo. Nevím, tady berou. Nikdo nepikuje. No. Chci na to serou. Tady je Vi docela dobrá, ale... A je to zajímavá strategie. Zvolíme red side a piknem Jin na mid rotaci. Nice. A teď Maokai nebo a Maokai Doxy, oni potřebují tu Vi. Yep. Jestli piknou Maokai, tak prohráli. Je to nezajímavé. To snad neudělají jako. No hlavně jak chceš zřešit, zase to Lucian, že? Odvedou Lucian jako už. Asi nedostáváš takový outrange, ale... No sláva, nice. Zalivaj. Dobrý, je to tam. Mají ještě šanci. Nemaj. Já tak aspoň jasný. Máš garanci toho, že někdo do toho Lucina dá aspoň jeden basic. Aspoň ho plácneš tou rukavicí, jo, že? Jo, to Erko vymáčkneš. Oooo, že by byla Dali. Kalinka. No jako věřím, že ve fightech Jin s nami by se moc nebavili proti Akali. Při to by jako nebyla moc zábava. Tak nic. Akali nemá ráda Nami. Vrtulníček. Jako, není to moc příjemný hrát jako do Nami. Jako spláchne tě, no. Ale zase jí zabiješ třeba na půlku spelu. Jo, 3 vteřiny nemůžeš použít tu ultimátku, když skočíš do fightu, že? Ona jak letí ta Tidal Wave, tak kdekoliv, kde tě to najde, tak ti to zruší tu R2. Takže ty vlastně musíš 3 vteřiny tam surfovat, vole, na vlně a čekat, až to skončí, jako. Mezi tím ti dobíhá, kerička odbíhají pryč a tobě mizí cooldown, jako. A ještě tě, když tě trefí ta vlna ve stealthu, tak pak dostaneš proti Snapimu. Jo. Píšu si do streamer clashe, píšu si. No jo, jen si píš. Však já mám takových uvařených piků ještě. Jo, za od minulýho týdne se spoustu změnilo, Aleši. Skočíš do pasti. Dobře. To jsem zvědavej. Výhra není důležitá, důležité je dát 26 plus LP. Jinak si nic nezměnil. Jo, já dropa tak jo, 500. Já climbu teďka úplně neuvěřitelně. Je to pravda, no, to se praví, když seš tu trik, no. A pak máš rád něco jiného. Jo. Já jsem narazil na to stejný, že jo. A druhý to dorazil z toho komfortu, protože ne, no, já jsem vždycky měl ten komfort, zapnu draft a plácnu tam toho Rumble, že jsou občas i trok, seďka najednou tam hrajou jiné věci a to je úplně jiná hra najednou, já tomu nerozumím. Já moje tunel vize prostě já teď nemůže být využitá. Já ranou do goldu. Já jsem nepiknul. Už měsíc jsem nepiknul Zoe a ranou to do goldu prostě. Zaldo. Ty prostě ty to hraješ špatně, Morče. Ty máš rád Uga Bunga top lanery. Prostě ty, jak když byl top laner, tak já mám prostě tak strašně zábavný hry, ty jo. Prostě no já se bavím právě, hraju Rambla Uga Bunga. Já prostě jenom lezu do každého keře, čekám tam na nějakýho prostě blbečka, co tam přijde. Dám mu ze stu na nulu s Ignitem a dělám Uga Bunga, no. To mě baví. Ale Jace se snažíš hrát inteligentně. No to nevím teda. To bych jako se s tebou hádal teda. Nevím, proč mě chceš hájit jako, ale... A jo, vlastně, ty jsi to hrozně intil v tom skrimu. No. Máš recht? Promiň. Jako ne, nebo ne intil, ale jako hodně jsi tam skákal dopředu, no. Trochu no. Jakože víš, že se dá i střílet z dálky za toho Jace. Tak jestli hraje first strike, tak se to dá pochopit. Jo, a on měl furt kladivo v ruce, on vůbec nepřepínal tu druhou formu. Prostě jen Kambunga Jace, no. Tomíku, Jace je dobrá komedie, píše SWOT. Píš taková fraška, no. Proč se nehraje Nilla? Dobrá otázka, proč se nehraje Nilla? Ona dostávala ještě nějaký buffy. Teď by mohla být docela decent, ne, na live už. Se hraje se Senou. Jako je v pohodě, ale potřebuješ dobrý teamkom k tomu. A hlavně je to hrozně meta champu, co i country, třeba Vi, Talia, Aurelion, všechny tyhle věci jsou nej dobrý. Tak jo, tak kolik minutek? Kasante je dobrý do Nile. Kolik minutek, borci? Ty vole, oh, Dark Harvest! Ty vole. Kde? Je on. On je Dark Harvest Jace. No tak Gina. To je jízda, to zbožňuju. Full armor pen. Letali ty Jin s nami. Co se vůbec stane, když vezmeš Hail of Blades na Jina? Dá ti to větší damage. Ale až po tom prvním autoateku. Dřív to bylo tak, dřív se to hrálo, že ti to dalo hned na ten první autoatek větší damage a abusoval se to a pak to nerfli, že to jako kdyby na Jina funguje až když ten první autoatek dáš. No ale dáš, Hail of Blades jenom na 3 útoky, ne? To no. Znamená, takhle ti to aspoň podrží ten bonusový damage na tu 4. No a někoukám, bylo by ty jiná už nový Ignite. Nestíháš to, protože že on jak přebíjí to, tak to prostě nestíháš proknout.
Jak to, jo, jakože nestíháš třikrát vystřelit? No. Nestíháš, no. To je hodně na prd. Myslím. Aha. No a ten PT Ignite Lucian, to bude ostrý na botu. Ne, on je se svál. Hej, běžte do HS s těma swapama. Jo, Aleši, co si o tom myslíš? Tenhle pán nesnáší prachy a nevzal si First Strike. No, to je nějaký divný. First Strike s Milem není tak dobrý po těch nerfech. Aha. Okay. Jakože potřebuješ víc damage a tak hraješ PTA, nebo o co jde? Já se dím, že když jako chtěli jít do toho swapu, tak hrajou to PTA. Je, oni tady nechají, mu nechají XP, ale tomu hraje nechají, oni čekli jeden keří. To budou čekovat, jo, on to budou čekovat. Zdravíčko. No, no. Hello. Přeměňoni. Dobré. No jo, a na botlane už se stakuje Dark Harvest. Tak co, proč spoutám ten dive, protože ty já nepřipravený na botu, že jo? Bej, co se děje? Proč 369 takuje ten rozdíčka? Podal si mili XP. Kvůli, co dělá? On chce bringnout wave. Ale nainčil to, no. A jak dobře takový Jhin jako dává damage do věží? Je to cyk? Je to jako... Ne, je to jako dokšit. Je to high, moc, no. Je to blbý. Ale jako Lucian není moc lepší, jo, zase. Podle mě je všechno lepší než Lucian teda. Já moc nechápu, proč tady swapuju, ale však vyhrávají ten bot matchup. A na topu je to taky lepší pro Kasanto. Možná prediktili, že budou swapovat. Protože nikde žádná vize není, že jo? Takže to prostě flipli, se tipli. No, asi jo. Pane. Ty vole. No, okay. A nevyplatí se kvůli tomu nasetapovat nějaký invade s nějakou deep wardou, abys viděl, jestli někdo swapuje nebo ne? No jako jo, no. Aha, tak dík. Že jako ty vždycky musíš jít položit mezi tier 1, tier 2 třeba nějakou wardu, nebo prostě se snažit získat aspoň nějaký info, že jo? Ale Vi tam není čísat, na ten dive. Já se musím ptát. Vi tam není na ten dive, takže Xante si bere ty XP. No, Vi, oni to dive nozrejte, ne? Co to vlastní? Ale on, bifa, on bude level 3 podle mě, nestíhaj, protože oni ho prostě, Vi si to full clearovala a ne, byla na botu. Okej, ale... Popni ty poušny! To by mohlo být, jako... Level 3? Level 3? No, oni ho zabijou, ale to je jedno, v tenhle moment už vyhráli. A i když zabijou Xanteho, tak je to jako kdyby jedno, chápeš? Že on získal tolik expů, že to je pro něj worth. Tak jako nebá teleport, teď se mu spálí další dvě vlny, tak... Podle mě to není tak hrozný pro TL. Tady bude Lucian Milio bude ahead na expách a Xante bude slightly ahead na Renekton expách. Nemohl jsem naportit třeba Aurelion na top a flipnout to, že tam není TN. Sparmit tu obří vlnu. Byl tam jako angle. Já se koukám, jak se tam jako pálí tím jedině, protože ve dvou nedivnou. Dive, že by tam... Jo, tam je prostě, tam je Worf, i kdyby ten Milio chcípnul za to, že ho divenou. Protože okay, Lucian dostane kill a ztratí ty XP. A ještě by ztratil TP. Já jsem si, že to neudal. Prostě ale je pravda, že mají PT Ignite, takže on ten damage docela masivní. No. Spíš mě vysvětlete, jak se stalo, že má polovinu CS s tím Jhinem, když oba dva lazetovali free na té lance. No, co? S Jhinem se nedá lazetovat totiž. Aha, to je těžké. To jsem nevěděl, děkuju. Ale sleduj, jo, oni botlane je level 4, oni jsou level 3, 2. Mají full level advantage na... Ale. Pozor. Ale mají full level advantage na botlane, jo, full level advantage. A Xante má taky level advantage. Takže pro ně je to úplně huge. Huge. Tady Jackal vskočí a dostane manchet. No jako, na to, že... Swapnuli, měli comfort bot, v klidu si mohli lazetovat, pak se brali dive, tak ve výsledku ještě prohrávat o double CS mi připadá teda jako bizáne. Ten Jhin s těma 20 padá hodně ošklivě na tom scoreboardu. Yeah. To se možná dalo pokládat, ne? Palec hore. Ne. Jako dalo se to předpokládat, no. Ale tady je to fakt jako nepříjemný. Renekton level down a prostě botlane level down celá. To je dost nepříjemný. Jo. A prostě auto a Lucian Milio bude auto vyhrávat kvůli tomu lane swapu a Xante bude taky vyhrávat do Renektonu kvůli tomu lane swapu. A midlane je prostě nová top lane, nikoho to nezajímá, jenom si tam farmí dva control mageové. To je hrozná zábava, a wave clearujou. To je perfektní. To je moje guilty pleasure, sledovat takový matchupy. S to pouštím před spaním. A rozjede ho. Můžeme mrtvit. Nerozjede, to je Renekton. Level 6 tady bude kill Xante na Renekton. Tak to bych chtěl vidět teda. To se nestane, sázím proti tomu. Impact si to uhlídá. Impact bys to mohl uhlídat. Prediktu.
Na projektu byl z toho Impactu lídám. Jako jenom nepříjemný all-out u té zdi u věže by mohl způsobit nějaký problém nebo spálený flash, jo, to je všechno jako. Lucian za chvilku byla v pohodě. Renekton má moc silnější early game. Ty jsou tak doom na tý bot lane. No to ale když bude mít kus na to 6 a Renekton 5, tak čau. Flashneš? No ale když tě kus na to vytáhne přes půlku mapy, tak, tak si flashí. Tak tu půlku mapu. Jo? Okay. Já říkám jediný moment podle mě, kdy ho může vytáhnout je od věže, že ho narazí na zítku. Jo, tak to se máš lídat, jo. Co dělá? Do míry. No a navíc spálený ghost. Na vejlet. To už je trochu moc, no, ale ten drak asi bude free. Bude ve čtyřech. Ale mají tady milio, takže to bude free drak. Lucian si farmí 1v2. Ale jako to, jako ta botlane 2v2 je tak, že oni kdyby ganknuli Lucian milio, tak dostanou 2v3. Dokud divaj nemá šestku. Tohle skoro jako to je Narvík, co cestuje po mapě a free sečilo 1 a 2. Jo, jo. Až na to, že se to děje na MSI a ne na Streamers Clash. No, to je solo kill, ty vole. Tak schválně. No. Tak schválně, jo, ten solo kill. A kdyby měl ten ghost, tak ho zabije, by the way. No, no, zabije, ale nemá ten ghost. Je mrtvý. A měl, má flash. Yes, ty. Ještě ale teďka Tidianovi. Ten Plapka to trochu posral, ne? Ok, trade killu, ale ty podle mě nemůže fighti dál. No. Co se stalo? Yeah. To plane incident, bouračka, problémy. Problémy? Jo, on asi četl chat. Proč šla na mi teďka stopside? Kdy tam nic nebylo, teď už tam nebyl drak. Kdy tam byli? Slyšel projít. Jsou dizzy. No ale jako hrozně. To bylo extrémně zbytečný, tohle. Krim si z nich tady ještě dělá show, že si dělá srandu z nich, no. Jekyll by měl napsat do chatu open? To bylo hrozně funny. No už jsme tam měli jeden all chat, Popov. Jo, takový viděl malej. Viděl jsem, jak tam psal apa. Shut up. Tiana to nezajímá, nějaký malý hmyz. Jo, je to drsnej. Je to drsnej chlapík. Jo, ten může dát maximálně pauzu, a co to tady mám na té obrazovce jako za flag. Okej, okay, teď to docela Impact Rolí teda. Má jediný štěstí, že tam není mana, no, asi na all out. Má Erko, je dobré. Ale pozor, co se to tu dá? Krajta. Ten Jin je lechtá na zádech, no. No, lechtá. Ten Jin je tak useless. To není pravda, jednou za 12 vteřin může trefit snare. A má Dark Harvest, on scaluje, on stakuje, už nestakuje. Jo, co to tady udělal? Tak to se zbláznil, ne? On tam chtěl dát ještě jeden basic a tak do Lucina, ty tomu vůbec nerozumíš. Jo, sorry no. A takhle aspoň mohl dát, když už věděl, že kontroluje. Mohl jít pro trade život za Dark Harvest. To bych respektoval jako. Já taky. To by bylo respektovat. Staka Paua. Komu se fandí? A brá otázka Sáru. TL se fandí? Fandíme TL. No. Aha, jo. Tak fandíme TL, prej. Ale asi málo. V Losers Bracketu. Fandíme TL v Losers Bracketu. Hlavně. Je to budou hrát proti Fnatic. A jo, tak nefandíme. No. Ne, Alda říkal, že Fnatic vyhrál proti Gingy a já mu věřím. Jo. Karze si to myslí taky, že jo? Tak jo, tak já to tam hodím. No cap. No, no. Barák. Hypotéku na Fnatic. Hypotéku na Fnatic, na Máru, vole. Nic, já si beru úvěr a jdeme vydělávat. No nevadí, naštěstí je Mára tak zalovený, že když ty baráky všichni prohrajeme, tak nám je zaplatí zpátky. Nic se neděje. Jo no. Já vám klidně půjčím na tu sázku. Dneska jsem byl v bance a paní bankéřka se mnou fotila, že si nefanoušek, tak ať má fotku. Takže to nebude problém vyřešit. Si nefanoušek, ať má fotku, pak přijde doma. Haha, podívej se na to, kdo má fotku s Karzim a kdo ne. Chudák syn. Asi máme, nech mě, nešikanuj mě, hej, tuhle nudle. Tam se schová krokodýl ve vínklenku. Furt se schová. Furt se schovává. A išel do keře. No nazdár! Kopak tu máme! Kroušek v kráku. Ah.
Dobrý shutdown, aspoň něco. Dobře, posejřil. Jako je to 700, to je asi nejvyrovnanějších prvních 11 minut hry, který jsem od amerického týmu zatím do Asie viděl. No, takže... problém je, že tam je trošku feedlay Lucian pořád. Ale sorry, ale tak jako botgap evidentně máme. Zatím dostává proti top eSports každý tým. Jako z těch evropsko-amerických. To... No a oni ani nemají být jako nejlepší botlinka na turnaji, což je na tom to trošku zvláštní. To má být Elk a on, ne? No. Jo. A ty mám pocit, že stompovali právě. Jo, ty stompovali ještě to eSports. V finále. Ale to hrál Jekyll o dost hůř než normálně. No, okej. Okay. Jsi fanoušek, že? Já jsem jako hrál o dost hůř než normálně, tam se děli věci. To by se normálně nestalo. Ne, tak jako pochopitelně můžeš špatně sednout série, ale... Myslím si, že když uhraješ Jekylla, uhraješ Mako, můžeš uhrát každýho na turnaji, ale zatím mi moc kucí neuhrává jenom, co si budem. Ale u Fnatic na jejich obranu to bylo z velké části způsobený pak těma invadama a tady těma dalšíma věcma. Wow, on může něco jump. Prostnutí já ultimátky. Já si myslím, že Kerry a Gumi už jsou nejlepší botlinka. Myslíš? Jo. Já nevím, mně to připadá už tak banální ty rozdíly mezi, na téhle úrovni mezi těma hráčema, že... Záleží, co kdo hraje za meča, podle mě hodně. Tam mají takové komforty a pak se gapou na těch komfortech. Hej, Tian? Když Gumi ještě Kerry hraje, o? Tian? To je tady dostává one-shot. Počkej, nepřepísk to malinko týpek. Jo, oni mají Jhina, tak nic. Tak. Tam kdyby ho to hitlo. Jo. Mě zajímá, jestli ten Jhin maxuje Včko, dělá aspoň trochu useful. Trapky očividně to tam hází jedno za druhou. Trapky by měl maxovat, jo. Jo. Čekám na ten death bush, až to tam nastakuje. Ečko a Včko. Cooldownový boty a max E. Ne, za mě prostě ten build jsou attack speedový boty do Krakenu na Jhina. A to jinak nevidím. Jo. Zatím tě on moc neposlouchá. Ale to nezní špatně. Je to perfektní. Ale už jsou tam ty trapky, jsou tam tři, takhle je, pěkně. Dash nečekám, ne. Ty jako vole, ten rozdíl. Jacky šel co daleko. No, to se dá hrát možná přes tu wave, ne? Han to poblokuje, ale nebude mít damage. Dark Harvest, on to nesnul s tou White Queen. To bylo ale dodge, to nebyl miss, to byl Tian dodge. Palec nahoru a jdem. Jako jo, byl to dodge, no, ale... Tak to bylo trochu nešťastný teda. Já on staví Krakenej na už nady 6 milem. Jojo. Se líbí, jak ten Drak zatím dělá cokoliv, aby nemusel být na midu. Ale jako jo, farmí co může. 145 CS ve 14. minutě není bad. Ale aspoň má hodně času psát do chatu, že jo? Když je takhle máš Astrof na to midu. Za toho dráčka, že jo, si vezmeš prostě Uber na midlane, nebo něco tam klikneš a u toho můžeš vypisovat, altabovat. Uber. Lajkovat storíčka, cokoliv. To je perfektní jako. Prostě musíš vymyslet jako nějakou zprávu, která úplně rozhodí Jekylla, než se vypne all chat. A za které to prostě ztratí, jenom ho zlomíš. OK, 2-0 Rensek. Bude to stačát? Ne. To jsem nechtěl slyšet. Renekton, Lucian za chvíli dobil lidi na vory a Lucian, teda Renekton se nezahre. Já už sečíš, máš nějak to někomu flashne se stunem na hlavu jedinej... a Milio zmášne tlačítko R. Jediný, kdo to může nějak potahat, je podle mě ten Sol. Korky zase farmí, já nemá účko, pokud se neplatil, to by mohli docela Korky nemá TP. Proč oni fajtí to málo? To mohli určitě to znamená. Fajtě, Korky nemá TP. Oni měli jako flash, nemají flash Vi, ok. Ale mají Vi, Vi mohla vymáčknout účko. Mají Jhin ulti, mají na mi ulti. No, ten Syn byl mrtvý, ale Jhin dal forčo do toho Kassantoho, jak byli nastakovaní na sobě. To se stane. To se nepočítá. To je jedno jako, je to, no neměli evidentně Jhin ult teda, ale to je docela boost, podle mě no, měli fight. Tam měl být stopper, no. Za každou cenu a jenom to ukazuje, že mají strach. Že ta body language, kterou mají to eSports, která je furt jako, že by fightili, furt je challengeujou, tak bude svazuje ruce TL. A co už? Ojej. A už se jsou nějakou strach rozumět, no. Ojej. A teď poslední raketa. To jsou jako navádějící střely, nebo co je? To je tilt. Ten má tam laserový zaměřování na těch raketách proti těm americkým hráčům. Kremíček. Co bylo tak vtipný, vole?
Dobrý. Morče, co pak? Zase nějaký non-safe joke. No napadlo nějaký vtipek, který nemůžu říct nahlas asi. No, já si myslím. Jo, ale ze všech těch wildcard regionů ta Amerika je docela v pohodě. Když to srovnáš s tou Brazílií. Bojou. Tak to není jak špatný. Ne? Nebych ani neřekl, že bojou, oni se tak jako předklánějí. Trošku. Jak jako předklánějí? Jak jako předklánějí? Co dělají v tom předklonu? Nefajtí 4v5, když tam nemají TP. Čínské mýdlo na zemi. Čínské mýdlo. Tak přijdeš a na zemi je mýdlo s obrázkem džina, hele. A za tebou Lucian. Vezmeme jim na my, když nám pikli to Lucian, ne? To je solo kill, ne? Teď už by mohl, ne, když má Iceborne. Tak ne, splet jsem se, nejsem Aleš. Já nevím, já bych hrál Mordekaisera, proč nikdo nehraje Mordekaisera? Oni neznají sílu Unga Bunga Champu. Přesně, oni to vůbec neznají. Kdyby koukal na Streamers Clash, tak ví co brát. Přesně, přijdeš, vytáhneš Jackie Lava do honírny, postavíš Rilajku a tam ho zmidlíš paličkou. Netrefíš ani jeden spell. To je jedno, ale se řešeš ho stejně přes pasivku. A to je tomu se rád headen, že jo? To je třetí drák tady. Au! To já bych chtěl hrozně, aby skočil jen ten korky. A jako se běhnul to? Tak slabý, on tam se běhl. Okej, on zabíjí krokodýla. On nezapal ani Dominus. To jako mohl zkusit aspoň zapnout Dominus. Nemá nějak moc velký damage s tím močkem. On chtýpl midcast. Taky si říkám, že tam nějak sype. Kastil, ale moc pozdě. Ale pravda, že Korky má dva itemy, když má Renekton jeden, takže... Ale Aesol na tom není špatně, dokonce vyměnil Relajku jako první za masku, aby měl dřív damage nějaký. A teď už má dva itemy dokončený. Já jsem měl takové high hopes pro ty, a potom jak, co říkali v interviews. A to co říkali v interviews? Říkali, že vyhrajou. Fakt? Říkali, že EU je trash a že dostane EU 0-3 proti Genji. A jo? Proti T1. Jo. Ale Cart hlavně se říkali, že mají gut feeling, že to bude hrozně dobrý proti Toby Sports a tenhle turnaj co to je. Už je to řekli. Jo, Impact to říkal. Tak to je dobrý. Trapnější už by bylo jenom, kdyby pak dostali 3-0 od Fnatic. No, to je možný. S tím jak hrajou. Horší bude, jestli vyhrajou proti Fnaticu po tomhle. Jo, no. Třeba G2 odstoupí z turnaje a půjdou se někam zakopat, aby už se přihlásí a půjdou hrát tureckou ligu raději. Tu taky nevyhrajou, tam je Armut. To je pravda. To je jeden, co dělal Fenomy jungly. To musíš boží. Milovat hrát Vi v takové hře, kde nemůžeš skočit, nebo dostaneš instantně one-shot. Tak jako když si mohl jít in u toho Heralda a fajtit 4v5, když jsi měl dobrý setup a cooldowny, tak jsi tam nešel. Tak tě asi nesere, že tam nemůžeš jít ani teď. Teď jdeš ve třech do enemy jungle, když tam nemáš solo laner. One shot. Točím. Boom. Bomba. To docela bolí. Bomba. Boom. To je strašně nechutný stomp. Je blbý, že nezvládáš tradenout ani smrt za ten Dark Harvest aspoň. Máte tam počítače de Marenky, než se dohraje. Já se jdu podívat, kolik má týpek staků. Tak dva. Na čem? Na tři by na mohl. Na Soulovi? Nebo na Genovi? Není to vidět, to nevidím, nezobrazuje asi, to. No, tak radši to možná nezobrazuje. My jsme to viděli do levelu, možná žádnej nemá. Možná žádnej nemá, tak nám to neukazuje. Nevím. Jestli to nakliknul, ale už jsme to viděli. A my na to máme kameru teď. Ale já si myslím, že ona radši naklikávat nebudou. Jenom jeden rank do Ečka si dal, do toho Gina. To je ta chyba podle mě, to je ono. No, měl to maxovat, menší cooldown, menší damage. Maxovat Ečko, no, jenom jedno Ečko? Jo, jenom jedno Ečko, no. Trapný. Ale, Baroš, flipíček. No, to je trochu zoufalý, protože na to nemají damage, no.
Ale tak ne, jako oceňuji, že to ničí toho barona. Mně se líbí, jak si u toho podle mě to ještě je ty Jan šel s Farmit Camp, že věděl, že má dost času, aby jim to pak vyžeral. Ubrali baronovi nějak 7000 životů, to bude jako úspěch. Ok, a teďka pouští toho barona, že dělá i crossmap play do botlane proti Xantamu, což pravděpodobně nevíde. Jdeš jako dobrý slow, no. Jo, můžou, podle mě ne. My flash nemá ghost. Dala by mohla být, možná. A dobře. Tam se má, proč ne, proč ne? Bude mít stun. Čeká na to. To je hratelný, tiká, nice. Pěkný. Okay. Já on to nechce vystit, no. Klapa má kill. Kdyby nahoru nad barona. Já mám potřebu vzít tenhle miturit. Já se upřímně divím, že to eSports moment, kdy viděli ten teleport pryč, prostě nezačali toho barona a neforsli 4v3. Oni na Xantem stejně teleport ještě neměli, Impact TP neměl a Flapka ho použil pryč. Co by tam udělal ten Jin s tou Vi? Neprod, jako to je hodně úzlost jako trojice hráčů, co on zbyl. Mohli to zkusit, no. Já bych chtěl, aby zabili toho Lušna, aby to bylo vyrovnaný. To by museli zabít Lušna a Korkyho třikrát. Mm. Ne, stačit by to dostal Aurelion. Tak to se furt může stát, že on bude mít 16 a má Big Chungu s Ultimatus, jako teď ten stun tam na někoho najde. A ona smí zebnout jako první teda. Yep. Počkej, já si dělám, kolik je? 13.09? To je 2 hodinky a pár minut. To je rychlec dneska. No nic, spadla, hoši, jdeme domů. Akorát na obídek pěkně, timing. Já jsem si ho vzal s sebou a vlastně jsem si ho mohl nechat doma. Tak teď, velká prvě pětka. Kor, ojojojojojojoj. Kor není už minus. Na mif offside. Vi málem chtěla dokástit ultimátku, by the way. A flash Renekton, měl jo ult. Čus. Aspoň má jeden kill. Má killa. Erekton je strong. Zabili toho Lušna. Jo. Je to dobrý. Mají Lušna a stálo je to jenom 4 lidi. Jenom Soulu a Barona. To je v téhle situaci v pohodě. OK. Ten Vendář taky pá hrozivě, jak si on říká, že musí posadit LDR-ko, aby se aspoň měl nějaký damage. Ani ne kvůli tomu, že má armor, ale že mají prostě hromadu levelu, že jo, týpci. Ale už teď mu nic nepomůže. Teď to Jin veme Včkem někde z keře, počkej. Tak ne. Ne, on recallnul. Škoda. To bylo jeho, já jsem to cítil. Já jsem měl gut feeling. Co ty děláte na mý, sakra? Zin prostě one-shotné na mý. Skorky, no. OK. Vi si nezahrála videohru. Lucian dashne do Renektona. A dostane Renekton treatment. No to paří jsou broken, no. Je to tak, no. Unga punga. No. Tohle by nezabil ani Draven's Armor Pen runama. No to si píš, že by zabil, ty vole. To si píš, že by zabil. To byl jeden autetek full HP. The glory days are coming, don't worry. 14-10. Full HP by dostal, jedním autetekem. Ty vole. To byly časy, že? Když si mohl zabít někoho jedním autetekem. No, to byly časy. Tak třeba pečeš ten zase to vrátí. Jsem hrál proti Sivir a normálně Sivir měla 1600 HP a dostala one tap jedním autetekem. To byly časy. Ale tady je flank. Nedostal jako, moc poškození, ten krem ale teďka zahrnul. Ne, Vi bere midvilnu, když mají botvilnu, to je dobrý. Tak jakoby, víš co. Ne, tak potřebuje to. Potřebuješ nějaký prachy někde zkrastit. Pofarmil. Jako co, teď natáhneš kvěčko, zkusíš vyútit asi Korkyho a no, Krokodil. Zoufat. Tej Renekton. Není úplně šp... Počkej, ale... trefil Ečko. Ne, trefil, nebo co udělal? Ne, on tam jenom neměl kamarády. Ne, nedal to do stěny. Bylo to v pohodě. Yeah. Tady Jin dostal flank od Kasanteho. V jeho bázi, to spontány. To prvý, že dostaneš flank pod vlastním Nexusem. Flank spontány, takzvaný. Kite. Jo. Tak já mám pocit, že jejich tušení, že dneska to zvládnou do Top eSports, asi nebylo úplně správné, pánové. Asi úplně ne. Peťo, já jsem poslal produkci klip, musíš to ukázat.
Starý dobrý časy. Tak to neposílej. Starý dobrý časy. Počkej, produkci. Tam jsou klipy z 10 let zpátky. Nebo poslal jsem to Tvíkymu. Tady nikdo teď není totiž z produkce. Aha. Kuba tam je, on je neviditelný. On je schovaný. Masterman. Pošleme to do Twitch chatu. Do Twitch chatu? OK. Jo. Kuba hraje se další BO5 dneska ještě nebo ne? Já dostanu. Ne, oni... ne, to, jo, to bylo seriózní dotaz, promiň. Ne, oni ne, nepředpokládali, že to bude tak rychlý. Jo, oni normálně na vysílací den máš 5,5 hodiny, oni nečekali, že to skončí za dvě. Ale mohli by teďka jít za Fnatic a Genji a říct, nechcete si zahrát, ta dnešní série skončila hrozně rychle. Freeze, one-shooted pure Sivir. Počkej, ano, počkej. Ano, musíš to tam vidět. One-shooted? One-shooted. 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 Zvuk. Je to za zvukem. Mimera. Sleduj. Mají to si ty na kameře a leží? Good old days. Ty logo, už jde, už jde. Ne, to je Frogen. Už jde trhat. Aleš v televizi, Aleš v televizi. To dobrý. Fucking one shot. Jakoby no, tak to se nejde, jako chápeš no, tak tohle byla doba, kdy... Kdy to lolko Aleš ještě bavilo. Jo. Jo. Když to bylo takhle fair pro všechny, tak to Aleše bavilo, ale hlavně si všimněte ještě jednou na tu perfektní mechanickou práci. Tady je vidět, že když se naučíš i jiný než Unga Bunga Championy, tak si to můžeš profitovat. Perfektně to zahrál. To vedlo, můj perfektní gameplay byl tomuhle, to byl snowball všeho. To jak jsme se bavili, perfektní. Že v těch teamfightech musíš se všechno hlídat a prostě vidět celý vesmír, žonglovat 20 míčků prostě zaraz, tak tohle bylo přesně. Sivir si nepohlídala basic attack, shame on her. Počkej, jak to pokračuje ještě? It's just a fucking one shot. I guess that's the surf for feeding bud. Tak, teď si to no, můžeme ti zkontrolovat. Sivir má 2.13. Jo, Sivir měl 2.13. Ty jo, byl starý Last Whisper. Ještě nemáš ani full build, koukám, to je jenom Brutalizer. Co to mělo být ten poslední item? No, reálně ty dostavil full build tady. Ty jsi postavil Brutalizer, Bloodthrister, Last Whisper a v ten moment byl full build. One-shotoval všecko. Jo, Brutalizer si měnil za něco, ne? Nebo upgradeoval? Za Black Mirror. Mám pocit, že to za něco jsi to prodával, ale nevím za co. V té době. Možná za Phantom Dancer potom kupoval. Za Rapid Fire? Že ten byl OP. To nebylo, ne? To nebylo, ještě. Phantom Dancer to bylo. Phantom Dancer si prodal si Brutalizer a koupil s Phantom Dancer. A nebo Gáčko ještě dával. Já nevím, Guardian jestli byl ve hře v té době byl. Podle mě jo. Já si myslím, jo, že ne. Pro... Jako GA? Jasně, no, GA bylo ve hře. Až později. Ne, GA je od začátku ve hře v LoLku. Proč máš Merx? No to by mě taky zajímalo, proč mám Merx. A tak Attack Speed Bot se a to má Dynamedali, že jo. To má proti ty nami, no. No, proti nami, na bublinu. A Redacton W a Nidalee feedla, víš jak, tak. Jo, jasný. GA byl tank item. To je přesně ono, no, to je přesně ono. Tak jo, to tak tam pojď zpátky stream asi, Kubíku. To byly parádi. Ne, to jsme to přehodili okrát správný moment. Ještě znovu, poslední fight. Dáme si to ještě jednou, jestli jsme náhodou nemysleli nějaký play v tom fightu. Asi ne. Ale hele, týle vedle, chvilku je tam červený ten graf. Do 5. minuty, krásně no, rozehrání. Zase nepřekonali těch 26 minut. Zas ne. První hra byla nejlepší, no, ta byla 26-15 nebo kolik. 3 vteřiny jim chybala. Iba centimetr chybal. Čo chybalo, iba milimetre. Ale bylo jich vela. Milimetre. Dobrý, takže... Zase někdo, kdo si sadil na 26 plus, prohrál a byl totálně nasraný. Akorát jsem to neviděl v chatu. Myslím, že těch lidí bylo docela dost. A no. Zajímalo by mě, jestli ještě někdo teda věří, že NA jako je lepší než EU. Po tomhle výkonu teda. To mě nepřekvapuje. Hele, pořád to můžeš tvrdit, protože poslední BO5, že jo, G2 vlastně prohráli. Jo, to je pravda. Takže no. Dokud se to teďka nepotvrdí, potom. Tak... Takže je to vlastně na Márovi, aby jako vrátil. No, Mára prvně porazí Genji. Jo, aha. Pak TL vyhrajou nad Genji. Jo, aha. A pak, že jo. A pak ve finále... Jo. To je vlastně A jo, tak nic. A ti druzí. Jo. Team Tekuti. Team Liquid, přesně tak. Honda Liquid. No nic. No, zítra Genji Fanatic, samozřejmě, borci, prediction potřebujeme slyšet, než odejdem. Yes. Za mě
3-2 Fnatic vyhraje. Počkej. 3-1. 3-1 Fnatic vyhraje. co to bylo? On fetuje, víš? Stačí dobu docela dost. No, co vy? Nařezaný piko z Chamutova si tam teď dal. Hej, jako najednou vidí 3-1 Fnatic, jako. Borci, tak silný Hopium nemám, jako 3-0 to to ani ta zásilka z NA toho Hopia nepokryje. Tak já mám 3-0, ale proč Jenčí? Jestli chceš, jako nabídneš si. Jo, ukroj mu kousek 3-0 pro Genji a dejte to nějak dohromady, ať z toho máme 3-2 pro Fnatic zpátky. To zní aspoň jako, že víš co, že fandíš. Jo, a když jsme u toho, já tak já myslím, že 3-1 pro Genji. A 3-1, Genji je hodně reálný. No, to je takový milý aspoň, to je takový milý. Já dám 3-2 Fnatic, protože jsem fanoušek. No jako já jsem taky velký fanoušek Fnatic Mária i Tomáše, ale prostě zároveň jsem i realista a myslím si, že Fnatic mají tak 20% šanci na to, aby vyhráli jednu hru. To je fair. Takže to bude 3-0 pro Genji. Za mě těch 20% je jako ještě moc laskavých a hezkých. Prostě podle mě Genji mají nejlepší makro na turnaji. Celý v černým. Mají, no. Říkat, jak je všechno na hovno. No, nemáš tady kosu někde ještě. Jsi úplný smrťák. Taky se divíš, ty sledoval toho Rumble, tu první hru nebo druhou a pak už to šlo z kopce. Okay. Tak to mě dostalo, to mě se mlelo. V jakém line-upu zítra? Kdo se zúčastní? No. Já to nebudu. No. Já budu o místnost vedle. Já se obleču všechno černý a přijdu. Na pohřeb. OK. Tomíku, ty budeš? Já budu o dvě místnosti vedle. Ty komentátoruješ. Peťo, budeš? Já přijdu a vezmu si Fnatic dress. Perfektní, perfektní. Ne. Aldo? Tak já si na sebe dám Genji dress. Já si nemůžu vzít Fnatic dress, protože když jsem si Fnatic dress vzal, tak jako prohráli. Takže já prostě si vemu jenom Fnatic merch. Počkej, ale ty ti věříš, ne? Počkej, odkud má Karzy Fnatic dress? Počkejte. Počkej, on vytáhne Genji dress. No, počkejte, jdu vytáhnout Genji dress. Ale kde je, ty vole? To nevím. Ty máš jako někde igelitku s dresama? Jako jak si to lidi rámujou a vystavujou, tak ty to máš hozený v igelice za dveřma. Já tady mám milion dress, mám tady JDG. Genji Karzy leaked. Čekajte, já musím ukázat můj oblíbený dres. Ty vám? Yes, slovenský Telekom. Já jsem Gumayushi. To je ten tým, který dostane zničeno G2? A pak jsme dostali nebo Gumayushi, nebo Guma... Jo, Gumayushi se mnou. Gumayushi. Ty debile. Ty vole, Team Liquid dress, ale nepomohlo to. Tak ty si ho neměl na sobě, že jo? Kdyby jsi ho vzal, sakra. Tak s ním teď aspoň můžeš přijít záchod nebo něco, no. Ten Genji dress je tak krásný, ho úplně miluju. Ale nemůžu ho najít. Je to ten jejich starý? Nebo který? Jo, 2021, já vám ho fakt musím ukázat. Jako Genji máš vždycky dobrý merch, jako dobrý dresy. Na Worlds měli úplně mega dobrý ten dres teďka. Minulý Worlds, jako mám pocit. Oproti Číně, Čína většinou jako tu jejich fashion game nemá jako. Mně se upřímně líbí i G2, jak mají dresy na ty eventy, jako. Mají to trochu jiný, ale, anebo si pamatuju Fnatic, jak měli takový ty s tím drakem, že jo. To bylo jaký dobrý do Číny. Oni speciální G2, no. Tak oni mají partnera na to, ne, vyloženě. Jak se jmenuje ten tam hodní značka? Ralph Lauren mají jako partnera, ale, myslím, takže to mají takový jako design. Ale ty mají spíš na ty jackety a tak, než no, na ty ale dresy. Jako je to vždycky nějaká... Jo, je to set celý, jo. Set tematického outfitu, ve kterém oni jako přijedou na ten event a jsou hrozní svegeři, že jo. A teďka udělali tady nějaký tohle. Takový retro synthwave rádoby. Ježíš, tak tohle je ten starý hnusnej. Ten se mi taky nelíbí. Ten... Hnusnej! Není hezký, kámo, ty tam máš ikonku Internetu Explorerů, ty vole. To je taková ta retro internet ikonka z 80. let, co prostě byla na prvních, vole. Počkej, to je vytažený někde z banky, ne? Ten obrázek, vole. Jediný, co zachraňuje ten ruler, to zachraňuje. Nic jinýho. Pravítko 10. Globus dress. Globus dress. Ukaž to, jako je to... Tady je svět Genji, tady je svět ještě v pořádku. Ale a ještě k tomu je země placatá, tak já nevím, proč tam máš jako kůla to u země koule, nebo jako na co si to hraje ten dres. Já vás nesnáším. Ale tohle, hej, vydražím, jdeme dělat dražbu tady na streamu, prodám tenhle dres. Ty vole, je to třeba tvůj první dres.
Není to tvůj první dres? Můj první, to je můj první dres, tady Extatus Karzy první dres. Ty vogo. Počkej, to si nech, ne? Jo. Třeba to jednou bude mít hodnotu. A třeba taky ne. Co? Ale třeba jo. Nic, já dokoupit Extatus a udělám novou organizaci. Ale minimálně budu mít hezčí dres než Genji tady z toho roku. Co? Kámo! To se neříká tyhle věci, chápeš? Tak můžeš to spojit, můžeš tam mít tu planetu v ohni, v plamenech, že jo, to bude takový krásný, jako. Zničili jste mi den. Ozvalo se z igelitky. Co tam hraješ ještě? Já to schovávám, to uklízím. A? Každý dres má to, jeden šuplík. Mám jeden dendí. Ještě tam máš něco s logem Worlds nahoře. Na poličce. Jo, to je tady plišák. Aha. T-Bears. To jsi dostal taky, ne, když jsi byl to. Jo. Jenom my vidíme jenom tu nohu, víš? Je T-Bearsová to lapa. Já ti ukážu moji nohu. Ukáž, no, ne, ukáž nám nohu, to bude food fetish a to se tady nesmí. Za to si nech aspoň platit. Jo, no, to hoď na jenom větráky.com. Větráky.com? Jenom větráky. No, jenom větráky. Tak co, balíme to dneska, chlapci? Jo. No, máte ještě někdo nějakou veselou historku, kterou nám chcete povědět na závěr? Já žádnou nemám. Aha, děkujem. Veselá historka. Tak dobře, že Fenetek vyhrál zítra 1.5. Ty jsi fakt takovej cynik, že to není možný. Když to s tebou stalo, jsi byl takový hodnej, veselý kluk. Jenom hodil z bílých věcí. To je jenom realismus těžký. Teď jsem našel jako extrémně optimistický moment. Okay, co vás čeká dneska, chlapci, ještě na závěr teda? Alda a Atom, vy máte skrmy, ne? Dneska večír. Jo, skrmy hrajeme, jako mlátit. Jdu tam portit na tu botlane už. Vy skrmujete společně dneska? Jo. Denik mu to poradil, že má typa na bota. Ale do té doby, když nehraje Uga Bunga Champy, tak mám v pohodě. A ty nemůžeš stupovat teda do toho, do dalších týmů, takže ty jsi zprovinil, podle mě. To jsi varování. Dobře. Ty jsi mě prostě pokoučoval teďka. Zákaz. To si pak vyřešte mezi sebou. Co ty, Maty? Co dneska děláš? Já budu hrát solo queue. A půjde ti to? Trpět. Ne, nepůjde. Za chvíli fakt dostanu ban. A budeme mít minus jednoho Čecha ve Lisi. Tak se bíháš, nebo co se děje? Proč to nejde? Já nevím, jakože já jsem toxický, se bíhám to, ale lidi mě nereportují asi, já nevím. To nevadí, to zní... Nějaký master perfect. Support a enjoy. Když on už pomalu bude master support. Master ne, včera jsem hitl challenger zase. Ty z něj vypadl? Jo, já jsem vypadl, jsem ztratil 500 LP. No a teď doufám, že když se propadneš Iron 4, tak taky jdeš Challenger. To je moje cesta do Challengeru. Jo takhle, jakože chceš v obráceně, že to bude jo. Jak výtah. Ten, jak se to jmenuje, ten, no, Pater Noster. League of Legends Pater Noster, že v ranked žebříčku. Doufám, že mě to Janek Rubech schválí. Je tak. Jsem tam si u toho někdo zlomí nohu, ale jinak je to prostě historický, takže tak může být. Dobrý. Tak jo, chlapci, rád jsem vás všechny viděl. Vidíme se teda zítra ve většině novém složení mimo teda Tomíka a zítra je to zase od 11, pokud se nepletu. Myslím, že už tam žádný a víkendu od 6 rána. Yes, jinak prosím vás, teda všichni jsou samozřejmě zváni na co-stream i ať už zítra na Genji Fnatic, nebo potom ve čtvrtek Bilibili a PSG Talon. A nebo potom pátek, a to si myslím, že bude naprostá jazda, tak G2 versus T1, to má podle mě potenciál na to být nejlepší serkou. No, chceš něco říct? Peďu? No a v sobotu potom hraje TL, to znamená, že v 6 začneš a v 8 jdeš spát znovu. Přesně tak, a další. Ty vole, tam se hrajou 2B5, aha, proto to začíná v 6 ráno. No, jasný. Můžeme napsat do Riotu, jestli můžeme skipnout tu první. Ne, a tak v sobotu nás to čeká ve 6 od rána, účast samozřejmě povinná pro všechny. Nemůžu se dočkat, až budeme sledovat TL versus jo, ty vole, to možná budou Fnatic. Možná. No. Tak to asi vstanu, no. To asi vstanu. To mě zajímá. A pak Top eSports tím můžou hrát do... Top eSports budou hrát proti... Já nevím, kde jsou v tom pavouku.
však nahoře, když jsme teď hráli, ne? No budou teďka hrát proti výhercu Fnatic to znamená, a... Jo, Genji, to znamená, takže, že hrajou... Takže samozřejmě proti Fnatic. Yes. A druhý loser se hraje kdy až? Potom. No, v neděli. To bude ten zápas, když těch šest je loser. Takže jenom dva dny od 6, jak to se dá přežít, ale potom už je to v pohodě, potom je všechno od 11 až do konce. No, tak to přežijem nějak. Dvojí třichta. Tak se mějte, kluci, děkuju moc za kostream, díky moc, že jste koukali s náma a já ještě jdu taky streamovat. Aldo, ty budeš streamovat pořád? Přemýšlím, že si ještě něco, zahraju si teďka a pak možná si dám na pík. Nějaký jsem spal 5 hodin jenom tak, abych se, víš co, na mrče nepotřebuji spát. No, nepotřebuji spát, já budu streamat celý den. 13 jo, hodinovka. Jo, však ty nebudeš pak spát celou noc, že jo? Jsi včera díval na tiskovku Clash a ty tady hledal nějaký beefy, víš, jako. Jo, je mi to jasný. Dobrý, no. Tak no, jo. Aleši, a kde my půjdeme do Clash spolu? Nevím, Maty. Chceš? Tak musíme záleží, vymyslet nějaký chceš jít do beef, důchodu, který jako prodáme. Nebo ne. Jak do toho flexnul ten bicák. OK. Mate, a kolik vážíš? 50 kilo i s tou židlí? Nebo víš co, abych tě tam jako 75. Neházal zleva zprava, vole. 75? Ty vážíš 75? Počkej, tak to jsme stejná váhovka, to už můžeme rovnou to pinknout. Jirka Procházka se bojí. Tak o Elisi spot, jo? Jakože když prohraješ, tak já jdu za tebe hrát, jo? Ve Vitality. Tak jo, platí? Klidně. Dobře. Tak já speaker jíra na telefonu a jdem. Hashtag domů. Keep smiling. To zní jako něco, u čeho nechci být, takže můžeme přepnout tu kameru nebo vypnout to nějak, vymazat záznam nebo jakkoliv zrušit vlastně třeba celou LOL scénu teď, prosím. Smažte kanály, všechno. Můžete nějak smazat celý Twitch a všechno, co se stalo v posledních 20 hodinách. A ne, asi tam Kubíku přepně scénu a normálně si to zapnu vedle. A nevím, jestli to teda máme tam nějak napojený přes ten VMAX. Tak jo, kluci, moc děkuju. Čau. Se fenomenálně, přeji úspěšný den všem a vidíme se zítra ráno. Tak zatím je. Zdarec. Mějte se, ahoj. Čau.